Dobrý den, dámy a pánové, je pondělí 8. 4. 2024. tohle je show My jsme západ. Já jsem Ondřej Tesárek, alias Bratříček, váš skromný, rozhodně skromný, je to moje druhý jméno a skromný průvodce světovým děním v první řadě konce světa. Pohodlně se usaďte, udělejte si fratelino, který vám doufám zbylo od Vánoc, protože od té doby kafe neprodávám a a, a... a chtěl jsem udělat něco na e-shopu. No jo, no, co se dá dělat? No jo, člověk na to zapomene. Já začnu, tady máme samozřejmě tisíc věcí, neuvěřitelně nabitý program, takže jestli to dneska všechno projedeme a zítra nebudu mít o čem vysílat, tak jsem v hajzlu, Musím si to dobře, dobře rozložit. Já začnu, tady jsem dostal dárkový balík, bude unboxing jo, na začátku od Lukáše Gavendy. Lukáši děkuji. Ahoj, Ondřej, dlouho jsem přemýšlel, co ti chci vlastně napsat. Vidíte, že to je hodně citový. Chci ti hlavně za vše poděkovat. Jakoby není za čluky. <laughs> za tvou tvorbu, kde popisuješ souvislosti světa naprosto srozumitelně. Dobře. Je vidět, že máš opravdu načteno. Hmm. Nevážně. Zleduji tě asi dva roky, bla, bla, ty chvály, bla, bla. Rozumíte, musí se člověk trošku někdy... Takhle, jo. Krásný, krásný. Je to i to ručně psaný, přátel. Ručně psaný, jo. To je magie, kterou už jako vaše děti nepoznají. Já jsem se ji nikdy nenaučil. A, a učili mě to ve škole, ale jako bylo to k ničemu. A. Pořád mi rozšiřuješ obzory tady, jo? mimo jiné. Moje peníze má Ukrajina, snad ti udělá radost dárek. A dámy a pánové, sledujte. Jo. Já, jsem to, já, já to s vámi otvírám poprvé, já jsem jenom nahlíd. Jo. Dámy a pánové, F-35 Lightning s českými vlajkami. To je něco. To je něco. Pak tady je dřevěný bitcoin. Kolik jsme tady toho zabalil? Ty. Dřevěný bitcoin. Nebo asi dřevěný, Nebo z plastový. Happy, honey badger doesn't give a shit. Podívejte se, co jsem dostal. F35 ku mám na blavu. To tady. Tohle vypadá také jako stíhačku. To jsem mohl předrozmařit. Před oh, malý tank, podívejte se. Malý růžový tančík v plastovém obalu. Ty kráso. Vidíte to? Sorry, já jsem nevěděl, že to bude takhle komplikovaný, ale... To, to, je, to, je, leopard. Je to leopard? Je to leopard. Já mám asi špínu, za to zase omlouvám, protože jsem celý víkend kopal bazén. Teda nekopal jsem bazén, kopal jsem rádo rovinu na zahradě, rozumíte? Ty kráso. To je Abrams? Takhle, tak vypadá Abrams. Ho nepoznám, už nepoznám Abramse. Jste si jistí, že to je Abrams? Já to nepoznám. Já, já jsem právě nechtěl říct Abrams, že se strapním, že nepoznám, že všechno je Abrams. Fakt? Tak se omlouvám. Víte, že já jsem samozřejmě specialista na všechno vojenské vybavení a tak dále. Pak tady je, co to tady je? Co to tady je? Nějaká hra. Silou. Prostě silou. Velké galaxie, jo. Hra Velké galaxie, takže to budeme hrát opilý s přáteli. Já jsem musel dodat. A ještě tady něco je. Ty já si žiju. Takže takhle fungují youtubeři, takhle fungují influenceři. To je ekonomika 21. století. Nic nedělám a dostávám dary. A tady je nějaká knížka. Takhle, opatrně, já moc nečtu. Je to dobrá deskovka, jo, ty galaxie. Co to je? Sanoman Nel Neil Gaiman. byl to konzul Říma. Preludia a Nocturna. Co to je? Oh, můj první komiks v životě, dámy a pánové! Já jsem nikdy v životě nevlastnil jediný komiks, takže konečně si něco přečtu. Protože já potřebuji informace v komiksové podobě. Takže omlouvám se, že jsem vás držel takovým tím klasickým youtuberským a youtuberským unboxingem. Víte, že to nedělám, ale Tohle je úžasný. Naprosto úžasný. Lukáši, strašně moc ti děkuju. Mám tank, stíhačku, bitcoin, komiks i, i boží tiskovku. Děkuji za to, že podporuješ Ukrajinu. Samozřejmě. A co na to jako říct, no? -tady, tady ještě... Tak jsou ještě další dvě stíhačky! To já, já to mladýmu nedám, ten je dost jako to budu mít schovaný. To je pro mě. Tak. Takže, sada F-35, první várka pro českou armádu na cvičení. Komiks Sandman, nevím jak tebe, ale mě komiksy baví. Malé velké galaxie, jednoduchá deskovka pro naše sci pobavení. Bitcoin, jediný pravý a Abrams. Jo, kdybych si to přečet, kdybych četl návody, hm? tak já děkuju moc, ty kráso, tak to si žiju. Tak, teď to zase dám takhle na tu krabici. Tak, děkuju, tohle nikam nedám, na rozdíl od 3 tiskárny. Hm? Děkuju. Tak, Dobře, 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 dobře. Chápu, chápu, teď vám dlužím trošku, teď jste trošku, to bylo takový antiklimatický, že jo? Člověk se těší, memování Slováků, prostě politika, dezoláti, prostě most legí, jo, 130 tisíc mrtvých dětí na mostu legí, jo, feministky bez pití a najednou on tady rozbaluje krabici a nějakou F-35, já tomu rozumím, rozumím. Takže se trošičku nacejtíme, co říkáte? Pojďte, dáme si to trošku Procítit Jinak Bitcoin 72 565. Dneska by mohlo být all-time high během vysílání, takže to bude ještě sranda. Máme to tam všechno, jdeme na to, už jsem potím, už jsem propocený, už je tady léto, skončila zima, začalo léto. Ještě pořád mám chřipku z... nebo nachlazení ze zimy a už je léto, to je paráda tohle. Z toho. Jdeme šup, jdeme nacejtit, já pro vás mám výběrového. hádejte koho. Mhm. Mm to je taky antiklimatický, já vím. Výběrového. Já pro vás mám výběrového. Netíka! Ano, je to tak, dámy a pánové, pondělek nemůže být lepší, když ho začíná pan Netík. Takže počkejte, tady máme sestřih rozmezí tří týdnů a pak tady máme žebrák Dutoň. Děkuje všem, kteří ho nenechali padnout, jen jich bylo tolik, že si nemůže vzpomenout na jejich ctěná jména. Přátelé, tohle to je, řekl bych, výběr hroznů Jo, to nejlepší, co kdy, co kdy, Jakub Netík natočil, jako kdybyste všechno vzali dohromady a udělali z toho jedno 40 sekundové video. Dámy a pánové, prosím sledujte. Nejde to parodovat. Děkujeme všem, opravdu všem, za všechno. A našli se dokonce i takový, takový, který pomohli dokonce i mé osobě. Ale mimo spolek, kamarádi a přátelé. Mimo spolek hlas Boží hlas lidu. A těm bych taky chtěl moc poděkovat. Ano byli takoví lidi, kteří jim ne, mou osobu nenechali padnout, protože já jsem taky obyčejný člověk z masa a kostí. A to si velice vážím. Třeba... Koho si vzpomenu? Moc jich bylo. Moc. Vy jste to právě také. Vy jste to. Děkujeme všem, opravdu všem. Neparodovatelný. Neexistuje úroveň komedie, která by mohla tohle vzít a jako sparodovat. To je parodie sama na sebe. Já jsem taky člověk z masa a kostí. I když si to nemusíte myslet, jo? Přátelé, já vám děkuji za donaty. Musím taky jíst. Jsem, já vím, že si to nemyslíte. Budete překvapeni, ale i já jsem člověk z masa a kostí, jo? <laughs> Ale ten závěr, tohle, to nejde nahrát. Ne, mou osobu nenechali padnout, protože já jsem taky obyčejný člověk z masa a kostí. A to si velice vážím. Třeba. Koho si vzpomenu? Ps. Moc jich bylo. Třeba. <laughs> tak jo. Jdeme, jdeme dál. Dáme si ho ještě na, na podruhý. Tady je sestřih. Dutoň a jeho velitoče v názorech na prezidentské volby na Slovensku v rozmezí tří týdnu. Tak pojďte, jdeme, jdeme na Pelegrínyho. Velké díky Bože, že zrozum a ta pravá láska zvítězila na Slovensku a zlo bylo už podruhé pokořeno. A teď si můžete vychutnávat to liptardí kvílení kamarádi a přátelé. Jak to je krásné a... Blahodárné, na duši a na srdci. O, oh, to je nádherné. <laughs> Liberální prestituty tady v České republice, kteří se nějakým způsobem snaží ovlivnit mínění na Slovensku proti prezidentským volbám. Ale něco vám řeknu, ty lidi nejsou hloupí. Ti sami lidi, kteří volili tu vládu na Slovensku, budou volit i prezidenta. Můžete si prskat, jak chcete, nemůžete nic ovlivnit, nemůžete, ne, žádný pellegrini, <laughs> nic, nic, neovlivníte to. <laughs> tak tady jsem to nepochopil. Přece jenom nemám mentální úroveň na to pochopit všechno, co nám pan Netík z hůry z nebe říká. I když o sobě tvrdí, že je jednou z masa Tak já myslím, že je nacítěno. A dneska, přátelé, dneska je unikátní v tom, že budeme nacítěvat vlastně celou dobu. Celou dobu budeme nacitovat, protože uh, já jako nevím, kde začít. Pojďme se podívat do Ruska. Podíváme se do Ruska. Nebo chcete, chcete na Slovensko? Chcete, chcete jako začít se Slovákama? Jako chcete si to nejlepší vyžrat? Jako je to na vás, jo. Viděl jsem dokonce teď, proběhla tiskovka pro z uh, jejich europoslanci. Byl tam Růžička, jo, z Nagana. Uh, a byl tam Lowprice, jo. Jako, a taky nějaký ten šéf baletu Národního divadla. Jako máme, máme kvalitního materiálu spousty, jo. Ale já bych se ptěl do Ruska, kde uh, přišla spravedlnost. Přišla spravedlnost, prosím vás. Tady, viděli jste žavý výstřely dvojku, když. Uh, Toč... když ten zajatý americký voják točí ten vzkaz strava je tu zdravá a výživná. Chovají se mídomilovní vůdci této země, mě poprosili, abych natočil vzkaz vám, prezidente Bensne. Pamatujete? Tak něco podobného natočili Rusáci s těma teroristama, co udělali ten Kroksy, Kroks, Krokus, ten teroristický útok. Tak pojďme se podívat, co teda, na co teda přišli po jemném vyšetřování. Takže co, jaké byly vašich tvých kamarádů plány po té, co jste udělali teroristický útok? Jaké byly vaše druhé plány po Jít do Kieva. Kdo vám dal rozkazy? Saifulo. В новых опубликованных ФСБ фрагментах допросов все четверо террористов называют имя координатора Сайфуло. Все четыре сходни на независимо на себе именовали координатором какого-то Сайфула, который был в Киеве. Он обозначил место атаки Крокус Сити Холл, снабдил оружием и дал маршрут отхода. Тени не планировал уток, додал оружие и приправил их уникальную цесту. Сайфуло нам сообщил, что мы ехали на Украину, A ten nám řekl, že jdeme na Ukrajinu do Kyjeva. Kde by nám dal milion rublů? Pokusili jsme se jít do Kyjeva. Kde tam dalžit a tam bychom měli čekat na penízky. Každý jsme měli dostat jeden milion rublů. Uvědomte si, že 14 dní nebo kolik to do nich museli mlátit, jo, aby to vůbec přeříkali správně. Za obyčejným generárem po milionu rublů na každého. Tak ukážte, kudy teda plánovali jít, to by mě strašně zajímalo. Terroristy odpravili po M3 Moskva, Kiv. So pod km... očkejte, očkejte, já jsem to nezachytil. M3 Moskva. Hned po teroristickém útoku nasedli na na, na dálnici M3 do Kyjeva. Kiv. So 170 km... Jeli 170 km/h asi aby, aby si jich nevšimli radary, aby byli tak rychlí. Včas. Naši silovíky <coughs> v té točky. A, a policisté je pronásledovali a dostihli je u vesnice Komuno. V lízi poselka Komuna do rosijsko ukrajinské granice stalo se 141. A za 141 kilometrů by dosáhli hranice. Nic vám na tom Dobře. Kilometr. Smartfony, choť i v povrýžděném vidě, popaly v ruky sledství. I přes to, že poškozené jejich smartfony padly do rukou <coughs> А что в нашли. Подумя, там нашли Sims. Sims. Полученная из них информация свидетельствует, что беглецы до последнего получали указания от куратора Сейфуло. Tam našli důkazy o tom, že jim Saiful ještě dal rozkazy další. Že na ukrajinské hranici, dámy a pánové, na ukrajinské hranici s Ruskem, já nevím, jestli jste, jestli jste v poslední době, já vím, je to takový zapomenutý region, no, ale jestli jste v poslední době slyšeli něco o ukrajinsko-ruské hranici, nejsem si jistý. Jo? <laughs> tak tam na ně měli čekat lidi, prosím pěkně. Tak tam na něj měli čekat lidi. He was <laughs> já miluji Rusko. Já prostě miluji Rusko, ty vole. To je já ruský. Pojď. Tam na něj měli čekat lidi. Kteří by jim pomohli překročit hranici do, do, na Ukrajinu. На той стороне для террористов, как выяснилось, готовили сразу два коридора. Наши спецслужбы зафиксировали активность. в Вы... Были про припарвены два коридора. Су по разминированию вблизи приграничных поселков. Украинская армада деминовала два два коридора. Чуйковка и у Чуйковки у... а Сопоху. Упять сумской в сумском области. региону. Места эти глухие, густой лес. Су это Су это опущенные места густе залеснена. Ближайших населенных пунктов в России до границы не больше 4 километров. А 4 километра от границы. Здесь террористы должны были сжечь автомобили и идти пешком по командам все того же Сайфула. Там не надо нехать свои авто, а идти пешки. 4 километра от границы. Уведомляйте хочу сдуразнить его. Хорошо не, Tady to slyšíte od samotného teroristy. Prostě měli tam nechat auto a přejít prostě vybezpečeným koridorem, který jako pak odminovali na ukrajinské straně, teda ukrajinská armáda, protože jako ze strategických důvodů ukrajinská armáda opravdu toužila potom, aby se v kroku z hol někde na severu Moskvy odehrál teroristický útok. To je od jak živá prostě, potom toužil každý Ukrajinec, evidentně. Jsem pro potom já... А Сайфулови пак нели заволат, а достат инструкция. Потом не случилось. Террористы задержаны и сотрудники... Но это се не стало. Террористы были задержаны. ...со следствием, которое сейчас устанавливает как личность куратора Сайфуло, так и заказчика в широком смысле. А, преслед, а теперь я снажу идентификовать Сайфула и кто целый, сценировал. Но мы немного знаем, кто кто, Вместе с тем, озвученных следователями фактов, достаточно, чтобы говорить о непосредственном участии украинской стороны в подготовке к... Ясно, что там просто украинская сторона, логически, да? Это имеет как раз один военных целей, просто... osvobodit donbás, osvobodit Krym a vybombit, vybombit různý koncertní haly, že jo? Jako, to mají přímo v ústavě Ukrajinci, podle mě. Pravovaj bojní v Krokusě. Vopěru ustanovlina, že najomníky nezadolga do rozprávy polučili děnky z Ukrajiny. Dostali peníze jako chvilku předtím z Ukrajiny, ...попытка бегства в Киев, где, как говорят сами наемные убийцы, их ждал основной гонорар. И, наконец, организованная украинскими спецслужбами встреча террористов на границе. Такое невозможно без приказа сверху. Не шло то без приказа сверху, а украинские специальные службы на нем не могли чекать на границе. так что, я думаю, что это абсолютно ясно, кто за это может. Ближчий САС. Я думаю, что Лукашенко его там сам видел. ...штрих в этой картине, снимки с телефонов задержанных, оставшиеся после переписки с... Ajajaj, aj, aj, a tady si fotky našli v jejich smartphoneech. Ajajajajaj, aj, aj, aj. no tak znáte to. Znáte to prostě. Jedete dělat teroristický útok do Ruska a v mobilu máte vlajku ukrajinskou a azovský, nebo tady to je ukrajinský ten trojzubec. S tím sejfulo. Symbolika nacionalista v prapor, to mm. je to mm. fotonabor ukrajinského bojovníka, a ne mm. radikálního islamista. Uh, jo, jo, a není to radikální islamist... Nejsou to radikální islamisté ale uh, jsou to jasně uh, ukrajinští uh, radikálové. Já myslím, že je jasno, jako soud ani nemusí proběhnout, já jsem naprosto spokojen s množstvím důkazů, které mi byly představeny a doufám, že Vladimír Putin udělá proslov k národu, kde nám to vysvětlí a, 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 a tak. A já doufám, přátelé, že tady nemusíme jako, nejsme tady přece jenom kolotoč debilů, takže si asi pověsme, jakoby a ze všech míst, kam jako nechcete utíkat, tak nechcete na frontovou linii. <laughs> <laughs> – Prostě úplně jako nej, nejhloupější plán jako na světě. Prostě, jo. Oni, pokud by tak původní verze byla, že uh, za první se k tomu měl přihlásit islámský stát, prostě jsou to muslimský teroristi, za druhý, a um, podle mě, ten, tu escape route měli původně do Běloruska, což dává smysl, že jo, uh, zpřátelný uh, národy, kde není... Uh, Windows, kde někde není jako vojenský napětí, takže tam probíhají jako velmi klidný kontroly. Místo toho uzavřená hranice jde po sobě, všichni střílej. Dobře. Jak myslíte? To, jak Ukrajinci odminovávají pro čtyři nějaký úplný nuzáky lesy, tak to je jako to tleskám. To nevymyslíš, to nevymyslej ani v Kremlu. To je prostě úplný úplnej top, jo. <laughs> A ještě, ještě si já varuje, že prostě ví o tom, že islamisti plánují nějaký teroristický útoky. Ne, vážně, to je Rusko. Rusko. Kde pravda je to, co prostě si zrovna daný den jako strana rozhodne. No. Daný den, upozorňuji. Jo. Včera to pravda nebyla. Tak. <laughs> Ještě si jdeš pro ruský rubly. Pro ruský rubly, rozumíte, uvědomte se, jak debilní to je. Jo. Tak když už by byl v Kijevě ten organizátor, tak by jim asi slíbil do ral, dolary, ne? Tak proč by jim na Ukrajině dával rubly, jako? Ach jo. Oh, to snad není možné. Varoval je i Irán, no. Tak dobrý. Tak z toho máme. Tak, tak z toho máme. No. A nebojte se, nebojte se. Není to jediný případ, na který ruská policie přišla tento týden. Dámy a pánové, to není jediný případ. Neuvěříte, koho dalšího chytli. Ruský z bezpečnostní složky zadrželi člověka, který se snažil předat informace o, o cestách vojenských transportů na frontovou linii. Jo. Našli během toho americkou vlajku a papírek s, s nápisem USA a tady americkou hymnu vypsanou na papírek. Tomu to je prostě neskutečný co ty teroristi v Rusku u sebe nosej, to byste nevěřili. bych si představuje pořád, že to budou lidi, co se budou snažit být jako neidentifikovatelný jo? A, a, a maximálně jako zahladit stopy. A on si napíše americkou hymnu na papírek s nápisem USA a s tím prostě chodí. No, neuvěřitelný. Počkejte, pojďme si pustit video. Teda... Zatrudníkami FSB v oblasti zaděřen žitel города Děržinska, přičasný k gospodářství i změně v formě akazání pomoci inostrannému gospodářstvu v dějitelnosti, proti Безопасности Российской Федерации. Установлено, что подозреваемый умышленно из идеологических побуждений принял решение об установлении сотрудничества на конфиденциальной основе с организациями, действующими против безопасности Российской Федерации при поддержке специальных служб иностранного государства, задержанный осуществлял. Английский славник, но доснотная передачу сведений, раскрывающих способы и маршруты перевозки вооружения и военной техники в зону проведения специальной военной операции. Следственным отделом управления в отношении указанного лица возбуждено уголовное дело по статье 275 Уголовного кодекса Российской Федерации. По месту жительства задержанного проведен обыск обнаружил... Уголовного кодекса Российской Федерации. По месту жительства задержанного проведен обыск. Обнаружены и изъяты электронные носители информации. В настоящее время у ФСБ России по Нижегородской области проводятся оперативно-розыскные мероприятия и следственные... Мне припоминает с... ту, пилотку... ту пилотку с звездной пехоты, Как она называется? Это знамая пилотка.

Uh, Den Starship. Jo, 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 akorát prostě zvyšeno, je tam ruska, no. Ale, ale budíš, jako, jako, v pořádku. Takže, jak vidíte, zločiny byly odhaleny, diverzanti zadrženy, zdržení. Medvěděv už se nachcal a <laughs> už, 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 spamuje Twitter, že podívejte se, prostě, kdo teroristi byl, no, prostě to zopakoval, že, jo? že, že, na to přišli. 9,8 tisíce lajků na Elonově síti, blahopřejeme. Rusko bude rozdávat licence k zahraničním patentům bez souhlasu majitele. Ruská vláda zřídila podkomisi, která bude poskytovat ruským firmám licence na používání zahraničních patentů bez souhlasu jejich vlastníků. Informovali o tom tento týden ruské zpravodajské weby Nová gazeta je Evropa a RBK. Oni říkají Evropa. Evropě. Tak, no jo, no, co se dá dělat? Co se dá dělat? A, tak, to je jenom, abyste věděli, jaký to je jako právní stát. Konečně dělá něco pro lidi. Pozor, drony útočí. Ruské rafinerie jsou častým trčem ukrajinských úderů. Jak na to reaguje Kreml? Jak by na to se reagoval prostě? Nijak, ty už se nic nezmůže, že jo? Kreml nemá, jak se bránit tím dronům, že jo? prostě chtěli válku, tak mají válku, no, tak jim hoří rafinérie. Posledních několik týdnů se ukrajinské armádě podařilo v evropské části Ruska zasáhnout více než tucet rafinérií. Ohnivé exploze a hustý černý dream na videích sice vypadají efektně, ale výrobu benzínu pro ruský trh příliš neovlivnili. Kreml však musel zastavit vývoz benzínu do zahraničí. Takže pamatujte, přátelé, příští narativ bude, až se vzdraží zase jako benzín. Díky Zelensky. Jo? Pamatujete thanks Obama. Díky Zelensky. Jo? Vždycky řekněte díky Zelensky a směrem k Ukrajině. Pamatujte. Díky, Zelensky. <laughs> Okamura označil Ukrajince za nácky. Válku podle něj ukončí Trump. Je prostě stabilní genius. Stabilní genius. A absolutně obdivuji. Myslím si, že je velký dar, že máme Tomio Okamura. Okamuru. Ukončeme posílání zbraní na, Ukrajin, na, na Ukrajinu a zasedněme k jednacímu stolu, říká k ruské agresi předseda opoziční strany SPD Tomio Okamura. Nejsem pro ruský, ale... <laughs> Ale Ukrajinci jsou takový náckové, dodává jedním dechem v rozsáhlém rozhovoru pro politolk. Kdo bude mít největší vliv na vývoj války na Ukrajině? Trvá SPD na referendu o členství v NATO, i když je to brzda pro případnou koalici s hnutím Ano? A jak si vykládá, že nebyl pozván na jednání o důchodové reformě na Pražský hrad? Jo, jo. Já to nebudu, nebudu moc řešit. To je náš standardní komerční nácek tomu Okamura. A přátelé, ještě tady máme jednu stabilně geniální úsek od, od Majorie Taylor Green. To je americká. Ona no, není senátorka, ona je v house. Normálně kongresmenka, kongresmenka, to já vypadlo mi to slovo. Za republikány a ona je stabilní genius. Jo. A tady poslechněte si ji sami. Hm? Our government at the same time is funding a war that, that most people do not support in a country that no one can find on a map. Our government... Naše vláda financuje válku, kterou většina lidí nepodporuje, země, kterou většina lidí na mapě. Hm. Husa se nám trošičku ozvala. At the same time is funding a war that, that most people do not support in a country that no one can find on a map. No one can find on a map. Kolikátá je Ukrajina největší země na světě? Tak 15. Jako není to zrovna drobeček. Není to Čečna jako my. <laughs> Možná větší, ne? Uh, největší země světa. Proč to má v češtině? Tu, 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 tu. Pa, pa, pa. Tu Tu, tu. Ježišmarja, neotravujte. Tak. Kazaši. Takhle do, Ačkej, jsem slepej, nebo? A 44. Fakt? Tak to zase tak velká není. Tak to mi musím uznat, jo? To jí musím uznat, že to nemůže najít na mapě. To se pardon. Jsem myslel, že... No, tak to jsem, to jsem přecenil. Ukrajina je maličká země. Tak. Dobře. A teď, no, teďkom, přátelé, jsme projeli teda ruské zprávy. Jinak jako zprávy z fronty jsou katastrofální Ukrajina tam není dobře Ale to neznamená, že Rusáky nebudeme memovat Ale teďko Dáme si spíše masakr na mostě Legií Nebo Slovensko Pojďte Zahájit průzkum Legie Slovensko Tak Šup, položte otázku, zahájit anketu Tak Počkáme na výsledky 4 hlasy, 40 hlasů, 100 hlasů. Teda ta báze jim taky nefunguje. Zatím vede legí, dobře, dobře. Dáme si masakr. V Praze se odehrál brutální policejní zákrok, masakr obřích rozměrů. Abyste to chápali, abyste chápali kontext. Byl pochod pro život, což předpokládám jsou lidi, kteří nějakým způsobem zajímá tématika potratů, rodiny, něco takového. A jsou to jako. Od, jako říká se, že jsou to odpůrci potratu. Jejich verze je, že se snaží nabídnout alternativu matk matkám nebo, nebo, nebo těhotným ženám, které uvažují o tom, jestli jít do potratu nebo ne. Já se v tom fakt nevyznám. Já jsem o tom měl jednou v životě tady diskuzi s někým. Vlastně ani neměl. Já to téma nesnáším, protože jako muž o něm jako úplnou tušku a, a nevidím, že by to byl nějaký společenský problém. No a ale samozřejmě to je, to je takže, takže jedna nějaká jako konzervativní skupina lidí, kterých spíš by nechtěli potraty a spíš preferují, abyste ty děti měli. A jako já přirozeně asi jako, jako, jako každý fotříček asi náleží k té skupině, ale jako takhle jednoduchý ten svět jako není. Jo. Prostě jako my máme děti, když jsme je chtěli mít. Jo. To je prostě velmi odlišný. Jo. A pak to samozřejmě trigruje druhou skupinu lidí, který z nějakých důvodů prostě potřebují žvát právo na potrat. A asi, asi to chtějí prostě vyvažovat. obě skupiny na sebe potřebují žvát. Asi, asi bylo moc hezky. Jo, nesmíte se zlobit. Takže, takže tak. A po, pochod pro život, nebo to lidi pro ten život, tak šli Prahou a měli přejít moc legí. Naštěstí přišli bravorní, naši bravorní bojovníci a zablokovali most legí. A byl z toho ale policejní masakr srovnatelný jenom s... No, jako No, já, já, nedokážu najít historický příměr. Možná události v Gaze jsou srovnatelný s tím, co se tam dělo. <laughs> pojďte, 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 na to. A... Tak, ne, Slovensko prohrálo, vyhráli legie, takže jdeme na to. Jdeme se podívat, co se dělo. Takže já přečtu, nejdřív přečtu Odpůrci potratů prošli Prahou. Proti jejich oponentům zasahovala policie. Stavky odpůrců potratů v sobotu prošly za účastí policie Prahou. Jejich oponenti jim na jednom z mostů zatarasili cestu. Tak účastníci pochodu pro život obešli po jiném. I tak policejní těžkohodněnci proti některým liberálním aktivistům zasahovali. Ohlášeného pochodu pro život z Hradčanského na Václavské náměstí v Praze na podporu lepších podmínek pro ženy, které nečekané, nečekaně otěhotnily, se letos zúčastnili stovky lidí. Odporci akce letos po, pochodu zablokovali cestu přes most Legií. Neprojeli přes něj ani hasiči mířících zásahu na malé straně. Policie trasu pochodu odklonila přes sousední Jirásku v most a části aktivistů z mostu Legií neumožnila do rozpuštění pochodu odchod. Pět lidí policie zajistila pro neuposlechnutí výzvy, řekl policejní mluvčí Richard Hrdina. Odpůrci opakovaně dostávali výzvy, aby most, který, přes který měl projít průvod, řádně ohlášeného schromáždění opustili. Výzvy ale neuposlechli a tím se podle policejního mluvčího... Ten tam nebyl, konzul Říma. Podle policejního mluvčího dopouštěli protiprávního jednání. Po jisté době jsme všechny účastníky začali stotožňovat a pro neuposlechnutí výzvy je budeme hlásit příslušnému správnímu úřadu. Jak říkám, policejní stát. Dodal, že jich je několik stovek. Hm? To máme politický vězně už. Odpůrci pochodu blokovali most legí asi dvě a půl hodiny. Hasiči na síti X napsali, že nemohli projet k zásahu. Naše jednotka byla zablokována na cestě k zásahu na malé straně. Zablokovali ji účastníci protestů na mostě legí. Jednotka musela zvolit náhradní trasu, cesta k případu se tak prodloužila o několik minut. Hmm. Dva z demonstratů se během blokády mostu podle policie slanili, namísto jela poříční policie. Policie je později zajistila, stejně jako tři další z čela Davu. Policie nejprve přes most turisty a kolem nepouštila, ne, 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 nelibost s tím museli řešit antikonfliktní týmy, později začal pěší pouštět. Organizá organizátoři protestů ve zveřejněné facebookové události uvedli, že Prahou budou procházet klarofašisti z hnutí pro život, kteří se cynicky zaštitují životem, ale ve skutečnosti jim jde o omezování reprodukčních práv a prosazování ultrakonservativní agendy ve veřejném prostoru. Držte svoje pány bohy od mojí dělohy, znělo z druhé strany. Ježíš Maria. Jestli, jestli mě za, za zařeklýho toxického ateistu ně, někdo dokáže přiblížit k bohu, tak je to jenom feministka. Jenom feministka má tu moc ukázat mi Boha. <laughs> hnutí pro život združuje odpůrce potratu a zastánce tradiční rodiny. Staví se například proti svazkům homosexuálů. V posledních letech hnutí organizuje kampaň Nesoudíme, pomáháme, zaměřenou na ženy, které neplánovaně čekají dítě. Hm. Účastníci protestní akce, mezi nimiž bylo hodně anglicky mluvících lidí, se schromáždili kolem tramvajových kolejí, takže to byly Sorosovy děti. Zase! Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl, že to zase, zase to zorganizovali Sorosovy média, Open Society Fund prostě, jo, jo, jo. potomci dětí z Černobylského pozemního města. Hm, hm. Aspen Institut, výborně, děkuji, děkuji. Tak, dobrý. Účastníci protestní akce, bla, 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 bla. Držte své pány bohy od mojí dílohy. Ne, neříkej dvakrát. Ne. Drž, se od, drž se od ní dál. Tak, hotovo. Hnutí pro život nehájí normální svět a rodinu, ale okrajovou autoritářskou ideologii. My jsme pro život, řekl jeden z řečníků na schromážení. Další se vyjadřovali k polskému zákazu potratů, nechtějí to samé v Česku, upozorňovali na dezinformace o potratech. Polsko je zemí se silnou katolickou tradicí interrupce. Víte, co já miluju na tom na té lidské povaze? Já to fakt jako opravdu miluju. Jak se dokážeme sežrat na úplně všem? To je skvělý. To je skvělý. To nás žene dopředu. To, že jsme ochotní se fakt pozabíjet úplně na jakýkoliv téma modročepičkáři, červenočepičkáři a nazdar prostě atomovky na sebe. A s tím já souhlasím a to já podporuji a to já podepisuju. A tak by to mělo být. Normálně prostě postavíme obrovský arény a každý týden bude nový téma a ty lidi tam budou chodit a budou tam na sebe řvát. No protest, jo? budou tam na sebe řvát, budou mít ty mobily, budou se všichni točit a streamovat u toho, jak na sebe hřvou jak protestujou a budeme mít normálně komentátorský duo, jako, jako v League of Legends máte takový ty shoutcastry, ty jsou úplně boží, že jo, tak stejně tak prostě budou lidi, jako budou, budou profesionální shoutcastři vysvětlovat na Strahovském stadionu, jo, a tady máme prostě v levý křídlo hnutí pro život, prostě prochází kolem mostu legí a občas tam pustíme Tigra. <laughs> Je to máte slovo? Nevím, nevím, nevím. Ne? No ale jo, asi jo. Já jsem tam byl, že jo. V máte slovo jsem byl, dostal jsem se ke slovu dvakrát. Musel jsem si to vyřvat. Jílková mě nechtěla pustit ke slovu. Když jsem, když jsem, když jsem napadnul protivníka, tak, tak se mě zeptala, jestli, jestli, jestli má, pan Pelikán, nebo jak se jmenoval, právo na názor. Říkám, jasně, že má právo na názor, ale taky mu se můžu odpovědět. Ne? Ah. <kly> hrozný, hrozný. Jsou víc místa na tyhle z ty věci. Tak, Pojďme si pustit pár videí z masakru. <laughs> tak, jdeme, jdeme na to, pojďte, pojďte. Tak, uh, ne, tohle to není z toho masakru. Greta Thunberg byla zatčena uh, v hágu v nizozemí. No, tak tam dostane třihvězíčkovej hotel, že jo. Uh, nejdřív za blokování hlavní dálnice a potom za blokování silnice k nádraží vlakovému. Víte co? To je další věc, co mě naplňuje neskutečným optimismem. Čtyři roky zpátky prostě ten svět a politici jako otevřeně zvali a podporovali tady, tu, jako tady toho skřeta prostě ze Švédska. A ta doba je pryč. Z ní je normální levicová radikálka, přesně jak má být. Jo, normální prostě benga, benga Všichni jsou spokojení prostě a dospělí lidi řeší klima. Krása. Jo? A já mám na začátku dubna postavený bazén. Hm? hm? You are not alone! You are not alone! Hey! Není to dítě, píše house Koliký je už? Dvacet? Mentálně? Sedm? I want you to panic! Our house is on fire! You betrayed us! novej donate alert. How dare you? Spokojenost, spokojenost. Takže tohle to není z mostu legí. Z mostu legí jsou tady další záběry, ne, to taky není z mostu legí. Nic není z mostu legí. You are not alone, you are not alone. Tak. Už skoro Johana Nejedlová. Vede kandidátku z zelení CZ do evropských voleb. Forbes 30 under 30 jo? z roku 2020. Women of Europe 2019. Založila consent. Respekt je sexy. Takže přátelé, jako kovaná feministka, ale jako kovaná. Jo? Zablokovali na, už skoro dvě hodiny, jsme zablokovaní na mostě legí policie nás tu zadržuje, nemáme vodu, je 26 stupňů. Dámy a pánové, já se ptám, kde je lidství? Je to, rozlídněte se, sledujte, sledujte pozorně ty jednotlivé osoby. Je to, to byl festival svobody, přátelé. Spousta žen. Interrupce do ústavy a tady... Přátelé, kdo? Kdo z vás bude mít tu odvahu a určí mi preferovaný gender této osoby? Kdo z vás si dovolí? Já ne. Já to nebudu. Já to nebudu, tohle si teda nedovolím. Neříkám, že jsem v určitém věku takhle nevypadal, ale prostě si to nedovolím. Tak jo, jdeme dál. Není to Georgie? Tohle. Skoro to tak vypadá. Tuhle holku už jsem někde viděl. Není to taková ta... Tady, ten, tady ta holka mi někoho připomíná. To už jsem někde v nějakým levicovým brečení viděl. To byla Georgie, jo? Tak tady to je Georgie. A tuhle z tu holku taky znám. To podle mě je nějaká... A teď, jestli si typnu, studovala na nějakou prestižní zahraniční školu a šla tady za nějaký pochod za něco se školstvím. Takže to máme další. Tak, co tu máme dál? Klasický účesy. Prostě hlavně nebejt esteticky přívětivý. To je jako úplný základ těchto protestů. Říká se dobře, že, že chlap smrdí i z fotky. Já vám říkám, levicový protest smrdí i z billboardu. Tak. Tak, tady výborný. Cigárko doleví, klíče do pravý, tak za dva a půl. Jako, jako chudina se tu nesešla. Co si budem povídat? Špatně tu není. A nádherná feministka. Tady máme opravdu krásnou ženu. To jako na rovinu. Tohle je top a myslím si, že tato paní tam, se tam v podstatě infiltrovala mezi tady ty, tady ty nějaký ukázky jako nevím čeho. Já jsem už našla svoji hvězdu. Prosím, seznamte mě, sežňte mi číslo, to je moje nová, já jsem vlastně ženatý, tak, tak nic. Ale podívejte se na to, tam je všechno. Ten, ten lasivní postoj, protože ví, že tam jsou kamery. Takže to jsou záběry přímo z masakru. Asi se shodneme, že takhle špatně jsme se cítili naposledy, když jsme sledovali záběry z masakru 7. října v Izraeli. A je naprosto šokující vidět něco takového v České republice. Naprosto šokující. You are not alone. Tamhle holky mají party. Takže dobrý, to byla blokáda. Tak. A teďkon. Přijeli hasiči a potřebovali projít ten most, jo. Tak, ještě, počkaj, ještě Johana k tomu dává textový vysvětlení. K zadržení na mostě Legii. Já i většina lidí jsme se na most dostali cca 15 minut poté, co nejspíš začala probíhat blokáda. Asi. To my vůbec nevíme, rozumíte? Jo? my jsme se tam začali, my jsme tam přišli až poté. Stáli jsme u Národního divadla, chtěli jsme demonstrovat proti pochodu, až půjde kolem. Ne ho reálně blokovat. Na most jsme vpustili hasiče. Policisti, kteří blokovali vstup na most, na kterém už probíhala blokáda, se v jednu chvíli rozestoupili, některým lidem dokonce říkali, že most je průchozí a ať tam jdou. A pak ho uzavřeli s tím, že jsme se připojili k blokádě. Žádná výzva k opuštění místa už nezazněla. Kdyby ano, odešli bychom samozřejmě. Z mostu nás pak hodiny nechtěli pustit. Zkoušeli jsme vyjednávat puštění, alespoň vozíčkářů či plačících nezletilých dívek, které bez ospod nemají právo zadržovat. Plati... Dobře. Marně. Možná šlo o zmatek policie, ale spíš to na mě působí, že nás chtěli zadržet, abychom nerušili pochod hnutí pro život. Moc nechápu, jak o tom referují média, ani jak se policie zachovala. Ano, Johano, ano. Forbes 30 under 30 a Women of Europe 2019, seš tomu blízko. Ano, zastavili vás tam, když vás měli pěkně pohromadě na mostě Legií, abyste ten pochod, ten ohlášený pochod už nadále nerušili. Jejich úkol totiž nebylo se s váma vůbec mazat, jejich úkol bylo dovolit a umožnit právo schromažďovací těm, kdo ho nahlásili. A o tom, co tam mezi vámi dělají nezletělý plačící dívky, které bez ospodu nesmí, nesmí zadržovat. Já se radši nebudu ptát, co se tam s nimi dělali. Hm? Hm? Nabízeli jste jim cukrovenky? Hm? Hm? Víte, že to kazí zubky. Hm? <laughs> <laughs> tak, takže tady máme, tady máme psaný report. A potom tu máme. Video nějaký. Odpůrci pochodu zabrali moslegii, obě skupiny od sebe dělí několik set metrů a obrnění policisté. Ano. Přátelé, zase shodneme se, jo. Opět, tohle je všechno zábava. Jo? Já jsem rád, že tam byli jak odpůrci potratů, tak, tak nadšenci do potratů. <laughs> já nevím, jak říct, jako fanoušci potratů. <laughs> Protože prostě to znamená, že společnost funguje, že se ty lidi nepoprali, společnost funguje, že, že to policie uhlídala, společnost funguje, že nikdo ne nevytáhnul bouchačku, že na sebe neřvali, neházeli na sebe kameny, nikomu nebylo ublíženo, společnost funguje. Já jsem šťastný, jsem v České republice, tohle je skvělý, takhle to má vypadat. Jo? A já mám prostě obsahu, paráda. Jo? Tak. Dáme si videjko. Od Lipska po Prahu, von Lipsik bis nach Prák. E, tady, něco, tady bude něco, všude je patriarchát, typuju. A tady je, nevím. Jako tady není nic, no. Hmm. Hmm. Klerofašismus je peklo. Dobře. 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 Policisté připraveni. Jo, profesionální práce policie, super. Tak chcete blokovat? Moc dobře, jako blokujte, no, tak to v nepůjdete teď. Jako líp to asi vyřešit ani nešlo, ne? Jo? Nerozehnali tu blokánu, nerozehnali, přesměrovali pochod, řekli jim, OK, tak chcete blokovat most, tak blokujte, dokud nebude, nebude ten druhý pochod v bezpečí, tak nazdar. Jako super. Hm? Ženská práva, ženská práva. Jo, dobrý, jak se si zahýkali. Jo? v Čechách je svět v pořádku, takže, takže dobrý. A pak tady máme, pozor, nejlepší video z toho dne. Jo, jak jsme se četli, že ten se někdo to pokusil slanit, tak policisté je zadrželi, že jo. A tohle je nejlepší video z celého masakru. Upozorňuji, není vhodné pod lidi mladší, než jsou tři roky. Něco, možná ona se vytahuje, nebo ona se stahuje, nebo ona se připevňuje, Tak Ach jo. Ne, ale dole jsou tady policisté. Tamhle, hele, hele, Tady, hele, tady jo, ta oranžová loď, jo. To je crazy, to je S motorem. Máme něco křičet?

naprosto autentický video. Jo? Máme něco křičet. Hm, co bych tak mohla křičet? Hm, jaký zvuk je mi tak nejblíže? Možná ona se vytahuje, nebo ona se nebo ona se Tady je nějaká osoba, říční policie přijede dole a ze zhora Benga ji vytáhnou, že jo? Nebo, nebo to vytáhnou, já nevím, kde to bylo. Veď ale má přilbu a sedák, ona to plánovala, ano, ano. Ne, ale dole jsou tady policisti. Tamhle, hele, hele. Tady, hele, tady ta oranžová loď, jo. To je, crazy, to, je ale... crazy, to je crazy, to je crazy, look at them. Motore. Máme něco křičet? Máme něco křičet? Budeme něco křičet? No! Tohle by byl dobrý donate alert. To by mi vydělalo penízky. <that> <that> Bo! <that> Kriste. Zmrdí! Bo! Krása, ta, to ticho, to ticho je ta nádherná věc, protože až když jste sami, tak se ukáže, jak irrelevantní vaše politický a, a, obecně vaše chování, ne politika, vaše, vaše chování, jak irelevantní je, když jste sami, že jo. Já si něco o tom vím, když teď sedím sám v garáži, jako. <laughs> Bu! Fašisti! Zmrdí! Uh, uh. Tak, tak, tak. <laughs> Strašný prostě. vytáhl někoho na leně zpátky. Pošisté. <laughs> no jo. Tak holky, máte právo potratit. My jsme Poláci, my vám to zakazovat nebudeme. A tady je to video, zda která... přijeli tam hasiči. Já jsem hrozně málo videí, nevím proč. Jo. Přijeli tam hasiči, přijeli k tomu Davu, který se jakoby že rozestoupil, jo. A tady ta kamera, to je kamera toho hasičského vozu. A takhle to vypadalo, když se rozhodli, že teda vody jdou zpátky. Jo? Tady ten hrdina prostě je blokoval celou dobu, evidentně. Začali couvat. Jo, jo, hasiči jdou pryč, wow, uhu, uhu. dokázali jsme to prostě. Jo? Takový opak, znáte to video toho technovikinga, toho borce. Takhle se takový jeho opak. Techno Vikings Aliexpressu. No, takže tak, no. Ja, jeli jsme pomáhat, když jsme nemohli projet, někteří si za to zatleskali, tak to viděli hasiči, hasiči z auta. Um, tak. Hasiči byli vždycky trochu fašo, ale až teď se vyvrbili bez pochyby. <laughs> Už i hasiči jsou fašisti. Už, už i hasiči jsou fašisti, všichni jsou fašisti. Nikdo jim nechce dát ty potraty. Tak jo, jdeme na Slovensko. Tak pojďte, přátelé, dáme si znovu trojčičku. Dám se podívat na to Slovensko. 49 minut za námi a my to dneska projedeme. A na Slovensku se objevily tady ty billboardy. A má to barvy uh, hnutí ano. <laughs> Nevím, kdo používá ty barvy. Ukrajina nepřítel, bez Ruska nepřežijeme. Někdo z vás mi i posílal fotku sám, někde, někde za Beskydama, že, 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 jste to, že jste to vyfotili. A dobrý, dobrý. Ale chci vás upozornit, žádná hrůza. Já jsem teda pojmenoval špatně video, protože já v občas vždycky říkám, nebudu jednou trollit, budu lákat lidi na kliknutí, jo? jo říkám, prostě dám tam klasický titulek, prostě jako dělají novináři, něco vážného, protože lidi pak, já když dělám ty meme titulky a takový, jako že si z toho dělám prdel, tak lidi pak na to nekliknou a nepřijdou a úplně zbytečně jako, jako, kdyby nestačilo, že mám většinu videí jako bez reklám, tak prostě ještě k tomu si, si ubírám tu pozornost tím, že dělám jako ironické titulky. Tak jsem tam napsal, Putin získal spojence a podobně, na naprostý nesmysl, že jo. A Pellegrini už byl leštit v televizi spojenecký vztahy, když už teda vyhrál hlasová kolaborantů, jako tak, tak si ho pojďme poslechnout. Protože od Pelegriniho fakt nečekejte nic. Jo. To je prostě ovečka, fica. Ten, kdo vyhrával volby je fico, to je kolaborant, to je jasný. Ale tady to máte krásně černý na Alicie, který, teda, jako vy hovoríte, voláte pomíry a že treba okamžitě zastavit boje. Treba, na tom se určitě zhodneme, ale to je skôr připomínka do Ruska a do Moskvy, které začalo protiprávnu vojnu na Ukrajině toto nebudeme spochybňovat že Rusko je agresorom a vedie, uh, vedie vojnu proti, uh, proti Ukrajině. To sme nikdy nespochybnili, ani ja to nikdy nespochybním, ani Slovenská republika nikdy nebude uznávať násilné otrhnutí uh, otrhnutie časti územia alebo, alebo anexiu Krymu. To jsou věci, které Slovenská republika vo svojej zahraničnej politike má v tomto a jasno iba... a nebudem to narúšať samozřejmě ani ja ako hlava štátu. Už iba posledná jo, tady to máte černý, nevím, není ten problém, jako ta volba, já jsem tenkrát říkal, že by bylo i lepší profice, kdyby tam měl Korčoka že by aspoň měl, to nebyla moje originální myšlenka, myslím, jestli to byl Petros nebo kdo to první řekl, jako, že prostě by měl vůči komu se vymezovat ten Fico. Jo? Takhle, když máte to duo prezident i premiér jako v jednom týmu, tak to vidíte i tady, jo? Jak, to, jak to tomu premiérovi jako škodí, že, jo? Jo? Že, že, nemáte proti komu se vymezovat. Takže ten Pele je fakt, jako, to je prdel, jo? to je fakt sranda, a to, to, je, to, je, jenom memovačka, ten bude prostě mlít klasickou diplomatickou notu, opravdová kolaborace je Ficova vláda a Fico, jo? to je opravdu Já chápu, že symbolicky jste chtěli jste doufali Slováci, že aspoň převolíte tady toho klauna, ale jako tam není o čem, jo. Pohoda. Hele, měli jste čaputku, užili jste si taky někoho, jako být hrdý a, a, kdo je slušný, dobrý, teď budete mít prostě tady toho klauna, jako nic hroznýho. se to napsal, jo, tak možná to mám od Kalouska. No, něco takového. Takže uh, žádná jako hrůza. Na druhou, stranu, na druhou stranu bez Ruska nepřežijeme. OK. Uh, jestli chcete vědět, já jsem si teď nemůžu odpustit, já jsem zjistil, že mám YouTube short, starý tak dva roky, podle mě to je z voleb 2021 a myslím si, že je zcela zásadní. Jestli z toho viděli, neviděli. To je nejdůležitější věc, kterou musí muž udělat, aby uspěl ve volbách. Posekat si trávník. V ruce mám dětskou chůvičku, Kaj, takže jsem asi hlídal. A asi jsem hlídal a šel jsem natočit YouTube short. Solidní, solidní výkon. Solidní výkon. Tak, pojďme si poslechnout analýzu a opravdového výherce voleb a samovládce na, na Slovensku. Milí priatelia. Milí priatelia, ještě raz osobně blahoželám Petrovi Pelegrinimu k zvolení za prezidenta Slovenské republiky a vám voličom a podporovatelom vládnej koalície za husářský kúsok, který jste včera predvědli husárský kusok hodit papír do volebné urně. <laughs> Je to neuvěřitelné, čeho jsou Slováci schopni. <laughs> opravdu, no, došli do urně, hodili to do urně a bylo to v urnie, a pak se to spočítalo. Neuvěřitelně. <laughs> Sledujem prakticky všechny analýzy druhého kola prezidentských volieb a nestačím se čudovat. Len pár hodin od uzatvorenia volebných miestností Liberálne slničkarské média přesně vedia, kdo je na vině, že jejich kandidát Ivan Korčok nevyhral. O můj bože, novináři vědí napsat nějakou analýzu po skončení nějaké události. Neuvěřitelně. Aké chyby urobil a čo mal urobit jinak? Veď ho preboha přímo s mimovládnymi organizáciami a s peniazmi zo zahraničí riadili. Tak prečo mu neorganizovali kampan tak, jako dnes. To je tak nucený, to je tak nucený. Přesně. Vy všichni, liberálně jste totiž jeden tým uh, řízený Sorošom, a proč se mu teda neporadili předtím. Jo? Ta dehumanizace toho oponenta do, do úrovně, jakože jak kdyby Pelegrín jeho, vlastně, řídila Moskva jo? a prostě tady řídí jeden Soros prostě korčoka. Korčok není samostatně myslící individuál, ne, je to prostě jenom loutka. Jako, loutka západních a židozednářských elit. Veď v kampani mohli využít nejmudřejších politologů, bezbrehu podporu médií, nekonečné finančné zdroje. Přesně tak, Korčok měl bezbrehu podporu a nekonečně finanční zdroje. Podporu celého liberálního světa. Přesně, půlka národa mu fandila. Obrazně povedané, keby na měsíci byla slovenská ľudská kolónia, mali by všechny možnosti a prostředky zabezpečit kivadlovou dopravu aby se osadníci na mesiaci mohli na zemi zúčastnit volěm. To bylo takové přirovnání asi jako přepočítávání plochy na fotbalová hřiště. Šok z výsledku je o to větší, že liberální média a mimovládky uverili obrazu Slovenska, který neustále ponúkali verejnosti. Je to tak, Liberální média doufala a, a věřila, že Slovensko není díra v prdeli. A dopadlo to tak jako vždycky. a vymyslený svět však narazil na krutu realitu, která je diametrálně odlišná. <laughs> Jejich zvyšlený svět narazil na Lumík 9. Vážení projekty, ty, čo po vzore Kisku a Čaputovej vymysleli Ivana Korčoka, mali pravdu iba v jednej jediné věci. Who made you? Kdo vymyslel Korčoka prostě? V Vy prezidentské voľby budu referendum o současné vládné koalici. Celý západní svět byl za Korčoka, no náš národ nezlomili, píše Kit. Výborně, Kite, výborně, to je ono. Nás nezlomí pláning imperialistů z Hatí, naše Pelegríny, Boubelatý. Osobitně o nás v smere slovenská sociální demokracia. Ale i tuto pravdu si dovolili hovořit jen proto, lebo absolutně verili vo vítězstvo Ivana Korčoka. A cez tuto výhru chceli zautočit na důvěryhodnost vládnej koalície, vlády, jej vládného programu a rozhodnutí, ktoré doteraz přijala a mieni přijat. Stejně jako nasazují do polí mandelinku bramborovou. To je vždy tak, keď porcujete kožu medveďa, ktorý ještě behá po lese. Mm -hmm. Mimochodem, těch koží bude o chvíli poměrně veľa. V referende, které si sam... Těch koží bude o chvíli poměrně veľa. Se pak se pak budou, budou tábory, budou slovenské národy, máme tady slovenský stát konečně. Víte, jak to bylo s tím Slovenskem? Jak šli s Hitlerem jenom proto, že neměli vlastní stát? Pamatujete si to? Já taky, taky se to vzpomínám. Ten kraj doříkal. Teď ho mají, teď už jsou dobrý. My vymysleli liberální média, mimovládky krmené zahraničím, celý slovenský progresivní svět utrpěli vážnou porážku. Fa vážnou? Ne proto, že by Ivan Korčok robil zlou kampaň a Peter Pellegrini geniálnu. Ne, slovák. to. Co liberální, progresivní svět ponúka Slovensku? A jakého kandidáta si postavil do prezidentského súboja? Přesně tak, dospělýho člověka. Neuvěřitelná věc. Prostě. Viděli jste někdy naše kandidáty na prezidenta? Teď je to hovado vedle hovada. Ale jako... Proč ne? Prostě pojďme se na tým mrtvole trošku trošku zatančit. Já to, já mu to přeju. Ludia většinovo, tak jako i v parlamentních volbách odmětli bezbrehu podporu vojny na Ukrajině. A politiku troch záchodů. Násilné pretláčení. Co je politika tří záchodů? To se mi líbí. Kontroverzných etických tém slovenské veřejnosti postavené na úplně jiných hodnotách a tradicích. co to nemůže říct, ale prostě jednoduše. Na Slovensku se GJV pokusili sníst tradičním rodinám děti a tomu bylo zabráněno zvolením Petra Pellegriniho. Ľudia zrátali stvoritelom Ivana Korčoka vystraje... Problém tří těles je, probl... je politika tří záchodů. kycome. dej pokoj. počas covidu. Zneužívanie trestného práva na likvidáciu opozície. A hoci můžu mať oprávnené výhrady k současné vláde... Teď přichází takový jako nejsmutnější moment Slovenska, přichází tady nad tím jako Teď to vítězní kolečko Fica je fakt jako nepříjemný. Jo? Teď konco pro No teďka to byla fakt prdel. Obecně si to užívám, ale tady to bylo fakt jako, z toho mi bylo smutno. Vidí v něj víc záruk jako rizik. Asi nejvýstižnější je v této situaci povedat, že kým Korčokovci kládli vence před teplárňou, voliči vládnej koalície Ještě ne. kládli na Slavíně. Vážený přátelé, Prezidentské voľby budou určitým prelomom aj vo vládnutí. Kampaň spoločne s niekoľkomesačným úspešným súbojom o zrušení zločineckého úradu špeciálnej prokuratury výrazně prekrývali aktivity vlády a parlamentu v súvislosti s plnením programového vyhlásení vlády. Špatný, Hoši, jako špatný. ta mafie, kterou jste svrhli, je zpátky u moci. Úplně u totální moci. Jsem přesvědčený, že poblůzněnosti hlavních médií... Bude Já jsem nikdy korup. netušil, že jako Slovensko je stejně ne, jako nemožný institucionálně nějak jako postavit na té státní úrovni, jako Itálie. Jako můžete si tady říkat o ukrajinským čem, čemsi, čem co, co chcete. Opravdová korupce je podle mě jako Slovensko. Tam voda jak živá, i to, i to, propojení s italskou mafií, voda jak živá, mě, to vůbec nikdy jsem nepochopil, jak to jako funguje, proč, proč to tak dobře funguje zrovna na Slovensku. A, a jo, jo, ty vysoké hory nějak táhnou mafiány asi. A nevím. o činnosti vládnej koalície, která bude muset okrem plnění svojich závězků v krátkom čase vyřešit několik praktických otázok souvisiacích s odchodem Petra Pellegriniho do nadstranickej pozície hlavy štátu. Musíme rátať aj s trestom západu za to, že jsme zvolili Petra Pelegriniho a ne Ivana Korčoka, ktorý by bez váhania odprevadil na Ukrajinu celé slovenské bataliony. Keď smer slovenská sociální... Jako odevzdat, odevzdat, odevzdat ten stát jako mafii, na základě toho, že se bojíte jako Ukrajin, jako války na Ukrajině, jako zajímavý rozhodnutí na Slovensku, zajímavý rozhodnutí. A demokracia vyhrál 30. septembra minulý rok volby. Říkejte si, co chcete, ale co umí mluvit. Jo, tak dělá to 20-30 let, že jo, klasika, má tam čtyří zařízení a čte, no. Evropský socialisti mu na město blahoželania poslali... To je klasická Zemanova škola, jako, jo. Pozdrav v podobě pozastavení členstva v straně evropských socialistů. Vôbec by som sa preto nečudoval, keby nám teraz z čisto politických dôvodov a výsledku prezidentských volieb Európska komisia skočila na fondy. Korčokoví chlebodarcovia už od dnešnej polnoci strašia, že po vítězství Petra Pelegriniho bude vláda rúbať a sekať hlava nehlava v duchu toho slávného reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Tak teď si říkal, že, budu, že bude spousta kůží medvědích. Tak... Nie žiadny žádný důvod na zmenu správania sa vlády. Je ještě pár citlivých tém, které musí vládna koalícia rázně a rýchlo vyřešit. Najmä doslova ilegálné politické působení RTVS. Ale... Ja, to je s... televize. podstata vládnutia sa musí soustředit na hlavný cíl vládnej koalície. Aby se na Slovensku žilo lepšie, pokojnější a bezpečnější. Mně se líbí, jak tam zdanili to krypto, nebo obecně bitcoin, já jak to mají přesně postavený. Že to znamená jako totální export těch lidí tady z toho, jako z inovativních industrií k nám. A my tady máme docela dobrou lobby, takže tady by to tak nedopadne. Z toho mám obrovskou radost. Já, brain drain Slovenska je můj sen. Já bych opravdu tu zemi vybrakoval do každého chytrého člověka a, nechal to jako nárazníkovou zónu prostě před jako východem. Whatever, že tam teď jako nárazníková zóna Ukrajina. Úplně bych je vybrakoval, jezdil bych tam na Dovču. Jo, Slovensko je krásný, jako rozhodně jako vizuálně krásnější než Česká republika. A jo, já bych si prostě řekl, OK, jako existuje důvod, proč jsme se rozdělili. Ten důvod je, že prostě tady bude ekonomická aktivita, inovace, prostě vzdělání. Na Slovensku bude prostě paráda šohajků a nazdar. Jo? Pohodička. Jo? Prostě Itálie, mafie, pohoda. Prostě budeme tomu říkat Malá Itálie. Hmm? Na závěr mi dovolte dvě osobné poznámky a jedného frajera. Smer Slovenská sociální demokracie podporoval prezidentskou kandidaturu Petra Pellegriniho od samotného začiatku A ušili jsme mu podporu na míru. Podporu zohľadňujúcu špecifika vzťahu smeru a hlasu. Naši odporcovia to velmi dobre vedia. A dnes už iba vyplakávajú, že očakávali odo mňa kampaň v prospech Petra Pelegriniho doslova na nože. Lebo práve taká kampaň by úspešnému prezidentskému kandidátovi uškodila. Tentokrát neplatí slávny výrok, že chceli jsme to urobiť najlepšie, ako sa dá a urobili jsme to jako obyčajne. Chceli jsme urobiť v kampani najlepšie a najmúdrejšie rozhodnutia, a myslím si, že jsme jich aj urobili. Já jsem taky spokojen, Roberte. Protože na osudu Slovenska, osud mi úplně uprdele. Já jsem šťastný, že jsme rozdělení a doufám, že vyženeš co nejvíc schopných lidí pryč. Zároveň my vás budeme využívat k šedý zóně, k šedým obchodování, k černým obchodu prostě. Jo? Vy poskytnete služby, které moderní český stát nemůže poskytovat. Já jsem naprosto spokojen. Petr Pellegrini dostal v kampani od odporců, ako sa hovorí, čo sa do neho zmestilo. Chcem vysloviť presvedčenie, že na vlastnej koži dostatočne pocítil, čoho sú niektoré politické prasce v médiách, Mimo vládnom sektore. Ja som ho neměl v plánu posluchať celou dobu, ale rozhodne sa poslúchá líp než Fiala. Ja tam mám Fialu potom. Len ten, kto prejde podobným špinavým peklom. A ja som ich prešiel niekoľko. Chápe, o čo tu ide a čo proti tomu treba urobiť. Ale dobrý je, že pozice Slovenska zůstává klasická, Ale za prvý výborný je, že nás nemají jak bodnout Jo, Když na nás útočili Němci, Slováci byli za náma. Teď útočí Rusáci, Slováci jsou před náma, takže buď to prostě, devo to jenom, kde se bude budova fronta. Pohoda. Jo, můžou bodnout Ukrajince dozad na druhou stranu, prostě na to, zas, jako, na to jako takový, tak je dost velký. Takže, takže dobrý, dobrý, já si myslím, že spokojenost, jako všem je to uprdele a, a, Slováci jsou nadšený a chytrý Slováci mají kam odejít. Ten nejlepší věc na tom celý je, že pojďte dělat kariéru do Čech, my vás potřebujeme jako prase drbání. Jo? Druhou osobnou poznámku venujem Ivanovi Korčokovi. V noci. My jsme udělali hru Mafie a Slováci se rozhodli to žít. Ano, ano, Dan Vávra. Dan Vávra napsal, napsal osudy Slovenska. Zvětšnil v roce 2000. Porážky ukázal, aký je. Malý úradník bez formy, bez vlastného názoru, plný jedu a nenávisti. Kdo? Korčok? A taký, kdo? Kdo? a jako prezident. Na rázné pobery svojich lebodarcov by ze prezidentského paláce vrčal na vládu jako Doberman, OK, OK, OK. Tak tady tě předuším, uh, Roberte. Roberte, omluv, že tě přeruším. Já jsem tady našel tvoje videjko, kde to vysvětluješ, jak to s Pelegrinem je. Jo? S tím chlebodácem. Petra Pelegrinu jsem urobil já celého, protože stal se ministrem, preto, jsem rozhodl, jsem, preto jsem rozhodl já. Stál stal se předsedom parlamentu preto, stál jsem rozhodl já. Stal se podpředsedem vlády. Pro... Byl to konzul Říma. Shame. Protože jsem rozhodl já. Stal se předsedom vlády preto, jsem rozhodl, rozhodl jsem já. Tak to. Doufám, že to není nějaký uh, deepfake. Um, video je pouze ilustrační. Ale jako, dobře. Samostatně myslící Petr Pellegrini neexistuje. Kdyby existoval, nikdy by nesestavil vládu s tím, uh, s, tím, s tím Magorem. Tak, co máme tady? Tady máme nějaký další proslov jeho. Nevážně mi ten Pelegrini nezajímá, to, to, to není člověk, který bude cokoliv dělat, to všechno rozhoduje Fico. Lahol jsem si, alebo jsem se chtěl o jedné ráno zobudit, aby jsem se teda potešil z výsledkou. A keď jsem zjistil, že vyhrál Pelegrini, dostal jsem takovou úzkost, tak jsem byl hrozně šťastný, že jsem ho doma plnou skrinku liekov, tak jsem si dal lieky, jsem zaspal a ráno jsem si zmážil, s manželkou a s obsíkom poplákali nad nešťastím, které postihlo Slovensko. Čo už nám trbe? Prepašte za výraz. Fakt nám už trbe v tej krajine? Další, další alert a výborný tentokrát. Tohle je skvělý. Co to má s očima, ty rozšířený zorničky, vidíte to? Jako vím, že Pelegrini mu jednou vypadl bílej prášek z kapsy, že jo? Takový video existuje, možná ho někdo pošlete, ale. Ty zorničky neodpovídají tomu, že je nasvícený světlem. Podle mě proto je to tak divný. Nepřijde vám to? Rozumíte, když se před kamerama taky většinou máte soužený, protože, já nevím, podívejte se na moje, jo? Na mě tady svítí světlo, ty, ty oči prostě limitují to množství světla. Nešťastí, které Slovensko. co už nám ne, Nevím, tak... To bude asi i kontrastem chybným, no. Působí to divně. Aspoň s ním sranda, to je pravda, to je pravda. Ne, já jsem spokojen, jako. Jako, jako, zase nechci zase koukat na Slovensko prostě a říkat, no tak super, tak máte slušný lídry, aspoň solidní lidi. Jako no. Takhle je to lepší. Takhle se můžeme Slovákům smát a smát a smát. Tak vynikající memečko ze Slovenska. Hlas navíc prý volby neovlivní. Volby prezidenta ve Slovensku vrcholí. Větší drama se odehrál dnes na jihu Slovenska, kdy členka místní volební komise vhodila hlas za sebe i za svou dceru. Navzdory nezákonnému postupu budou výsledky započítány, protože hlas navíc údajně volby neovlivní. kde pak jste vzali tu inspiraci? A vůbec nevím, nemám to ověřený, fotka je pouze ilustrační. <laughs> to je špica. To je, to, je, špica. A jestli jsou to standardy volební, tak se nedivím ničemu. Jako, nedívím se vůbec ničemu. Ale já ne, jako ne, nenaznačuju, že bych nepovažoval ty volby za nelegitimní. Já si myslím, že máte legitimní volby, ale evidentně někde ty standardy úplně nejsou <laughs> nejvyšší. <laughs> Tak, tady máme Pelegriniho, že udělal on, tak. A, sl Mladí Slováci opouštějí zemi masivně ficovi. Podle OECD odhadu přibližně 20% lidí, co vystuduje jo, univerzitu na Slovensku, odejde po graduation je po ty vole pondělí po promoci. Děkuji. Tak. Ale slovenští sociologové věří, sociologové věří, že toto číslo se zvedá pod vládou FICA. Mladí lidé více a více věří, že jejich rodná země je extrémně korumpovaná a netolerantní země, kde, se, kde si připadají jako dezidenti. Ano, vládou vám tubci. To je jedna z výhod České republiky, je, že i když nám vládli tubci, když jsme měli opravdu Zemana. A já zase přeříkám ten příběh z Paříže. Prostě, bylo to fakt smutný. Ale měli jsme Zemana a kolaboroval s Ruskem. Byl to jediný západní lídr, který do té Moskvy na tu přehlídku jel a už po Krymu. A, a, měli jsme i Babiše, ale Babiš je prostě takový napůl dezolá. On není autentický. je to samý jako ten Okamura. On už opravdu je jako nácek, on mluví jako nácek, ale prostě není autentický. My nemáme v politice autentický kretény. Opravdu ne. Oni to hrajou. Oni to hrajou pro své cílovky. Andrej Babiš proto prohrál ty volby, protože není autentický debil. Jo? Váš premiér Fico je autentický hovado. Opravdu poctivý debil. Pelegrini je jenom, jenom jeho jako mánička. Jo? Budíš prostě pěkný zadek který hodil na hrad. To je jako to je to je, to je My máme prostě Zemana. Ten jako ten, ten byl jako poctivý, ale zároveň neměl moc. Jo? Taky máme Klauze, jo? to taky, ten byl dobrý, pak se prostě hrozně naštval na Ameriku a od té doby úplně bezmocný, zcela irrelevantní. Máme Babiše, teď se snaží zahrát samozřejmě na ty proruské noty, hraje ty mírovské noty a tak dále, ale pořád to je ten Andrej Babiš. Jo? Na státu nás nasátej, ale pořád kapitalista, co prostě miluje evropskou dotační politiku úplně absolutní srdíčko v tom má, jo. Jenom prostě není moc, jako moc ho nezajímá osud toho státu a tak dále, ale není to autentický dezolát. Tomio Okamura, pražský liberál, co se rozhodl, že se zaměří prostě na, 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 na jakoukoliv nenávist, kterou najde a bude ji dělat komerčně. To byly v cykáni, pak jsou to najednou prostě LGBT a jsou to sorošovský média a pak miloval Putina, teď ho zase nemiluje Putina a teď nesnáší Ukrajince a pak nebude, bude nesnášet, já nevím. Moldavce, a pak bude nesnášet Poláky, a pak bude nesnášet Moraváky, a pak bude nesnášet Slováky, u něj je to úplně jedno. Není to autentický dezolát, hraje si na to, nejde mu to, proto nikdy nebude ve vládě, a bude vždycky kolem těch svých 12, 10, 11 lidí. Tady ta opozice vypadá, nebo, nebo ten druhý břeh, díky bohu, ve kterého všichni samozřejmě věříme, <laughs> no, tak ten druhý břeh tady vypadá skoro jako kontrolovaná opozice. Opravdu. A podívejte se na naší dezoscénu. Podívejte se na naší kompletní dezoscénu, ty malé straničky. Jo. Podívejte se na to. Máte to rozkročený od, od úplného jako, jako nej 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 nejzaší pravice po nejzaší levici. Všichni jsou stejní. To je normálně, jako kdybych to vymýšlel já. Zachovat českou korunu, aktuální volby. Zachovat českou korunu, migrace, zlá migrace, zlej Green Deal von kupovala nějaký ty vakcíny na COVID a spalovací motory. Tady to jsou je pět témat. Všichni vlevo, vpravo, jak jste pod 5%, tak prostě to všichni opakujou. Svobodní komunisti stačilo, motoristi pro SPD, no tak ty nejsou pod, takže jako jasně. My to tady máme tak krásně krystalicky čistý. Máme obrovskou, máme obrovskou volební paletu. Přejďte k nám, máme nejlepší dezoláty, krásný, někde daleko dole. To, co my máme jako nejtvrdší dezoláctvo, není ani zdaleka tak dezolátní jako Fico. Jindra Reichl, náš nejoblíbenější, náš jako zde naprostý miláček, není tak dezolátní jako Robert Fico. Kuba je možná dezolátní jako Robert Fico. Ale prostě to odpovídá tomu nastavení tý, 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 toho národa. Jo. Prostě tam je, tam je jako spousta proměných, které to, to ovlivňují. Takže přijďte k nám, užijete si tady spoustu srandy, my ty Slováky milujeme, Slovenky ještě víc, Přijďte k nám, zveme vás, a doufáme, že prostě uděláme brain drain, brain drain Slovenska. Jo? Spolu to zvládneme. Trikolora, ta je z SPD, viď? No, no, Zapomněl jsi na trikolu Nezapomněl, to je úplně bezvýznamná, prosím tě, dítě v SPD už. To je úplně bezvýznamná značka, jako to. Sorry, prostě. Tam. Taky jsem si myslel, že to bude jako větší značka, že jo, když to budoval tenkrát Klausík, klavzík, no. podlo to jako vždycky, no. Tady, tady je ten Pelého, sáček, pyte. Tady je ten záběr. A já to zkusím přepnout na nějakou... nejlepší nedám. Tady, vidíte? Vidíte to? Ten si to všimnul, tady máte ten sáček. Už to schoval? Tady to znova kontroluje. Drsný, co? Drsný, Jak si to hned všim, to je fakt fant fantastický. Tohle odsunutí pro tajný pohled, to je tak nenápadný. Hustý. Dej tam ten pohled znovu, jaký pohled? Jo, jo. Je to fuk, je to fuk. Slovensko si musí projít prostě zase špatným obdobím. Nevím, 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 jak si to zasloužíte, jo, prostě. Nevím, jak se to Ve volebních místnostech v kůtoch, to Kuty jsou to, ta volební místnost, kam jezdí Slováci, co žijou v, Čech, v Česku, stojí dlhé fronty za Predancov, Sluníčkárov a Liptardov z Česka. Som na vás hrdý. A hybaj volit aj ty, hej? Jo, to je ironický, dobrý, dobrý, už jsem to pochopil. Hej. Mimochodem, já, já to tady mám otevřený. Jo, počkejte, tady máme dalšího Slováka. Poradce Eduard Chmelár, poradce Roberta Fica, vystoupil v pořadu Máte slovo a celá naše vlastnická scéna ho považuje za hrdinu. Pustíme si ho. Povím ještě jednu věc. Já jsem přesvědčený, že keby nedaj Bože došlo k nějakému konfliktu, to, na co se můžeme spolahnout, naozaj spolahnout, aby jsme nebyli naivní, ne je na to, ale to, že Česy by prišli pomôc Slovákom a Slováci Čechom nič ako pevnejšie tu neexistuje a jednoducho ohrozovať to kvôli nejakým vašim mindrákom no. prepačte, alebo to sú ideologické mindráky je čistá nezodpovednosť Keď hovoríte o nejakej neslobode v RTVS hovoríte z cesty pretože ja vám poviem jednu vec problém slovenskej televízie je v tom že takáto debata o Ukrajine by se tam nemohla uskutočnit, protože slovenskou televizi má dnes v moci nějaká úderka respektive progresivní no. aktivisti, kteří ty diskusie vedou jednostranným způsobem s jedným typom hostí. A Já ja teda nekoukám na slovenskou televizi, upřímně, ale my všichni vás, Slová Slováky, jako sledujeme vaše společenské jako rozpoložení nejsem si jistý, jestli je to cenzura RSTV, nebo jak se to jmenuje. Jsem si docela jistý, že jste prostě absolutní dezoláti, jo. Tak, co to máme dál? To bylo jedno. Protože ta situace tam byla neúnosná a 8 rokov se všetci usilovali, aby došlo k diplomatickému řešení a ten, kdo si neplnil domáce úlohy na základě minských dohod, byl Západ, konkrétně Francúzsko a Německo a Ukrajina. A tých sa treba spýtať, prečo to nerobili. Pretože keď bola zo strany ruská ochota neuznať tie dve rebelské republiky, 8 rokov ich neuznali a stále čakali, že im Kiev buď dodá autonómiu, alebo zaručí ich práva. Ak zakazujete někomu jazyk, zakazujete televízie, ako, ako likvidujete politické strany, alebo ta Nina na... Utrpení lidí na Donbase je nezměrné, nezměrné trápení východní Ukrajiny. Povedala, keď jsem se jí pýtal, kdo je dnes ukrajinská opozice, a ona povedala, ukrajinská opozice neexistuje. neexistuje. Prostě pár individuí, ale ono jako politicky je zlikvidovaná a zakázaná. Toto je demokratický štát. Mimochodom, Ukrajina nepatrí mezi demokratické štáty podľa indexov demokracie, ale, podľa, ale patrí medzi hybridné režimy. Prečo to nikto nehovorí a hovorí o, nějakém nejakom ukrajinském uh, ukrajinskom režime? Veď pre Boha, hovorme pravdu. A tu nemůže být zločinom, alebo respektíve poviem to takto, nežijeme v demokratickom štáte, ak uh, hovorenie Víte co, to je... To už je určitý... Oni jak říkají, je to pro boha. To je to samý, to dělá Reichel a podobně. A když už nemají možnost jako vysvětlit... Uh, já to jako velmi často lidi, když nejsou schopní vysvětlit uh, nějaký problém, tak přejdou tady k tomu tlačení na ten selský rozum. Je Nepohodlných informací, Sa považuje, sa považuje, za, za zločin. A tu vidíme e, verejnoprávne médiá, ktoré nemajú záujem o informácie z druhej strany, hoci jsme im ponúkali exkluzívne rozhovory, e, či už s líderkou ukrajinskej opozície Ninou Potarskou, alebo bývalým predsedom valného zhromaždenia OSN Janom Kavanom. Preboha, ako s kým už majú hovoriť? Tam dávajú každú hlúposť, ktorú... No, tady z toho se moc nedozvíme. Ně, na to. Vý... A... Tak, jdeme dál. Korčok dostal o 180 tisíc hlasů víc jako Čaputová, oproti Čaputový z roku 2019 a ta vyhrála o 17%, ale Korčok s takýmto náskokem prohrál o 6,5%. To je drsný, to je drsný. Jak moc se lidi zvedli k volbám. Klobouk dolů, Slováci, že jste takhle volili. Tak, jdeme dál. Kdyby Rusáci napadli Slovensko, měli bychom jim pomoct se bránit? Tak to je otázka, že jo, samozřejmě. To je otázka, tak logicky asi ano. Na druhou stranu, já už jsem ty války viděl dost, jo. Já nevím, jak to máte vy, ale já už jsem té války prostě viděl dost. Já už jsem spíš na ten mír. Já osobně. Mě... Anketu? Dobře, uděláme anketu. Já jsem trošku unavený, musím říct, že jsem z těch slovenských dezolátů unavený, jo. Pomůžeme Slovensku? Ano, ně. Tak pojďte. Já jsem z války hodně unavený. Víte, co to je? To máte spánek. Pak se zbudit, číst tweety na těch internetech. Jo. Číst text, koukat na videa, pak je pouštět na těch. Jako to je únava, únava. Podívejte, mm, chudinky, chudinky. <laughs> 64% lidí hlasuje proti. Počkáme, až se zvedne ještě počet hlasujících, protože vás je docela dost, tak, tak 65% lidí by nepřišlo. Přátelé, ale co vy jste za kamarády? No tak. Slováci by přišli v pěti stupech. Ne, jako v momentě, kdy bude napadeno Slovensko, tak pošlám helmy, nějakou výživu, viděl bych to na deky, hodně petlahví s vodou, mouku, jaký konzervy, ale zase, aby se s nimi nemohli dělat zbraně, aby nemohli přejít v kulky. Jo? A deky, deky. Já jsem za deky, spacáky. Jako kulku tam jako já, já, osobně nemůžu s čistým svědomím poslat jako kulku Slovákovi. Ty víte, co si s tím ten čobol udělá? Vole. <laughs> to je jako ještě začnou se jeden na druhého. Ne, ne, ne. <laughs> Takhle, můžeme poslat F35. Teoreticky. <laughs> kde, kde jsi? Ježiš, já si ji poskládám. Jo. Přilétají orly. To bude překvapení. Až prostě Košický region začnou ostřelovat hajmarsy ze západu Ukrajiny, protože Ukrajina padla, protože Slovensko odmítlo dodat jediný náboj. A teď Slováci budou, jako teď nemáme žádný zbraně, jak se máme bránit prostě. Jo. A teď ten velitel zhlásí, přilétají Češi. Jo. A teď on platí, těch, ta letka našich F-35 rusové se stáhnou a my to tam kompletně vybombíme. <laughs> Ale na Slovensku. <laughs> Co jsme si, to jsme si, hoší, vole. Co jsme si. Tu máte za druhou světovou, vole. Tak. Ale je to sranda, je to sranda, jo. Dokud nejsem u moci, tak je to všechno sranda. Jo. Já už se vyjadřovat nebudu dneska. <laughs> Představte si to, prostě. Ta zrada v těch očích, těch Slováků, co nás mají rádi. Až prostě zjistějí, že, že, že z jedné strany střídají Češi, z druhé Rusáci a že jsou v tom úplně sami. A teď se podívej na ten jich. A tam prostě půl milionu nastoupených radikálních Maďarů, připravených obnovit prostě trianon. My chceme mír, my Češi a chceme mír. Od po Užgonot nebude vůbec nic. Dobře, dobře, blbý vtipy stranou. Ne, ne. Slováci jsou naši bratři. A přesně tak ten vztah i vypadá, protože už jsem to říkal, že jo? prostě brácha není ten samý jako nejlepší kamarád, jo. že člověk, to, že je jinak, se si nerozumíte, protože jako sourozenci prostě žijou jinak. Ale pojí je něco pokrevního, jo. Tak to je. Dobře, pokračujeme. Um, tak. Best of tady sdílel poslední scout. Denisa Saková z hlasu odmětá, že bylo nekorektné využít v prvnolenné kampani fotografiu ukrajinského vojáka s matkou a vymazat ukrajinskou vlajku na jeho ruke. Nemali jsme slovenského vojáka, který by mal takýto autentický záber s matkou, povedala. Naprosto v pořádku, jo. chci mírové ze Slovenska. Udělali tady to z hlasu. Pojďte volit, aby slovenský synovia a vnuci neumírali vo vojně. A to je ukrajinský voják, a tady, na, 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 tady by měla být ukrajinská vlajka nebo trojzubec, teď nevím, co tam bylo, já nevím, jestli najdu i tu, tady to vypadá jako upravená část, skoro bych typnul, ale v tomhle tom to asi neidentifikuju, co je. Jo, to asi je digitální a tady to rozmázlí. takže tady nějak vymazali ukrajinskou vlajku, jo, jo tady je digitál, digitál a tady je to najednou ohlí. vidíte, vidíte tu strukturu, takže tady byla asi slovenská vlaječka, No a taky dali pryč, protože samozřejmě potřebovali jen fotku z fotobanky. Tak dobře to dopadlo, dobře to dopadlo. Stálo to za to. Zase další věc, co na Slovensku miluju. Všechno, co my tady nemáme odvahu zkusit, jako, jako zvolit si prezidenta, který chce mír a, a takovýhle keci. A oni to zkusí za nás. Opět další věc, za kterou jsme vám dlužní. Jo? Tak, tak, tady, tady od, od, Lukáše Němce fotka bez Ruska nepřežijeme. Vaši, bez nás nepřežijete. Jo? Bez nás. Jo? Bez Ruska žijete 30 let. Úplná pohoda. Bez nás nepřežijete. To je jako friendly reminder. Jo? Podívejte se na svoje sousedy a ptejte se, kde se vzalo Slovensko. Ondra Závodský posílá tisícovku. Jsem sice v mínusu a dlouho ti to dlužím. Dnes se mi opět vylepšil den, takže si to rozhodně zasloužíš. Ty já si žiju. Budou tousty. Už hlásím, ať se dělají tousty. To, co Bracíček říkal o bombardování Slovenska, byl jen humor. Ano. Každopádně. of Rome. Říma. Já si žiju. Tak, počkejte, co ten Bitcoin? Už udělal all time high? No, oh, co má. Už nemám moc času, už hodinu a půl vysílám. Tak, jdeme, jdeme dál. Jdeme dál. Pavel Novotný to opět schrnul, jako vždy. Velmi. Další, další adept, řekl bych, na nejvyšší politické, politická místa. Takový ten člověk, co taky nikoho moc neštve, znáte to. Slováci, Slováci se mi nelíbí jako spojenec v NATO. Jsou leví, nespolehliví a hloupí. Neduvěřuji jim a Česká republika by také neměla. Už tam je pro ruská většina, netřeba soucítit žinírovat se s tou menšinou. Je to jiná nepřátelsky naladěná země, netřeba spojovat, třeba otevřít oči. Co na to říct? To rozhodně není pravda. Odsuzují takovéhle řeči o Slovensku. Já bych už toho musíte mít plní zuby, Slováci. Jako ty. Bude. Ale uvědomte si, že my za sebou máme fakt jako sérii voleb. My jsme měli 2021 velký volby proti Babišovi, pak jsme měli ty prezidentský, to bylo taky dlouhá příprava. Do toho přes dva roky je válka, jako my potřebujeme nějaký hromosvod, kde si ulevit. Jo? Já vás miluju lidi, vaše země je boží, bombit se nebude, nebojte se. Jo? Jako za, ty, za, tu cenu bomb to nestojí. Jo? Takže jako neexistuje důvod, proč jsme vás bombili. I kdybychom chtěli, tak na to stejně nemáme peníze. Jo? Takže... <laughs> Prosím, neberte to vážně. Já chápu, že už jste unavený a že jako ještě v kombinaci s tím výsledkem volebním je to taková jako trošku deprese. Na druhou stranu, meméčka pořád budou, já budu furt vysílat, bude to zábava, celý to tady spolu prožijeme, jako. Jo? Musíte to takhle brát. Padesátka od Bobeka, přilétají Češi. <laughs> přilétají Orly. Ty bomby jsou moc drahý na Slováky, no. Ty si musíme nechat na Maďary, tak. Jo, když se dva perou třetí se směje, až se tam budou prát Rusáci s Maďarami, my počkáme, pošetříme munici a pak si vezmeme zbytek. Ale už dost vtipů o tom Slovensku. Ale mohli bychom se třeba zaměřit na Polsko, až, až se tam bude něco dít. Jo? Slibuju. Slibuju, že slovenský meme, bude tady s náma tak ani ne rok a brzo zase přejde. Vlivný ruský senátor Alexej Puškov. Pelegrini ho zvolením se Slovensko definitivně přesouvá do tábora odpůrců podpory Ukrajiny. Proti ruskou linii v Evropské unii to sice zvrátit nedokáže, ale prohloubí to trhliny v její jednotě. Neprohloubí. Tohle nemůže. Tohle nemůže, to už měl Fico. Fico je ten důležitý nástroj. Pelegrini je jenom podržtažka. A jestli nám Slováci zablokují možnost dodávat na Ukrajinu jako přes jejich území, tak to bude jako obrovský diplomatický problém. Obrovský pro Slováky. A... To, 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 by byl úplně jako brutální problém. A samozřejmě my to můžeme pořád dodávat přes Polsko, ale um, to by byla úplná sebevražda diplomatická. Jako na dekádu by, by prostě Slovensko bylo vyřazené jako ze spojenství. Že jo? No. Tak, úplně bych to... Jako, nečekám žádný činy z jejich strany. Petr Fiala, to je skvělý obrázek. Gratuluji Petru Pelegrinimu, Petru Pelegrinimu k vítězství v prezidentských volbách. Věřím, že budeme nadále co nejlépe rozvíjet výborné a hluboké vztahy mezi Českou republikou a bla, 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 bla. A tady je ten výstřiček s Ivánku kamaráde. Ono je tam sice gratuli Pelegrinimu, ale já tam cítím takové to píčo. <hýstavují> tak. Petr Pellegrini, tady máte, BBC píše, Peter Pellegrini, Russia friendly populist elected Slovak president. Ach jo, my s tím zem... No mám flashbacky na Zemana. Tak. A teď se konečně podíváme na pana Nutelu. Dámy a pánové, Petr Fiala, tým Petra Fialy poslouchá. Hele, to si všimnete, že poslouchají. Jo? Pamatujete, jak jsme tady trhali Nutelu a, a další videa Petra Fialy, protože prostě Petr Fiala je marketingový peklo. Je to člověk s velmi nízkým charizmatem pro jako videa obecně. Je dobrý na fotky, to se ukázalo v té kampani 21. Je dobrý do debat, protože je slušnej, lidi se k němu chovají slušně, jako dobrý. Není dobrý pro samostatný videomarketing. Je to hrozně těžký. Ale jeho tým se snaží. Tak si pojďme podívat, co vymysleli tentokrát. <kly> Občanské interpelace. Už teď jsem usnul. Paní Hela se mě ptá, co děláte konkrétně pro mladé. A to je důležitá otázka, na to mě hodně záleží. A mohl bych tu vyjmenovávat spoustu věcí, které jsme pro mladé lidi konkrétně udělali. Třeba jsme se snažili, aby mohli sladit svůj profesní život s tím přáním, aby měli děti. Zvýšili jsme rodičovský příspěvek o 50 tisíc, příspěvek na dítě nedostatek mateřských škol, řešíme možnosti zakládat dětské skupiny, podporujeme zkrácené úvazky a tak bych mohl pokračovat. Pojďte, podívejme se na to. Já jako, jako člověk, který jim doporučil tohle. No, já vím, že posloucháte. Já vím, že posloucháte. Tohle jsem vám navrhoval, že Petr Fiala nemá běhat po obchodě, ale má si sednout a jako státnicky mluvit. Tak za prvý. E, jako, je to lepší. Lepší než nutela, Jo? Nestrapnili jste se. Ale pojďme se fakticky podívat na prvních jako 35 vteřin. To je tragédie. Ale ne, ne, ne. Dobrý, že se snažíte, ale prosím. Prosím. Fakt potřebujete. Pro... Doprdle, jakýkoliv marketér, kdo poslouchá. Asi to vidíte taky. Já vím, že Petr Fiala není vhodný marketingový nástroj. To za něj mají udělat ty lidi, kteří pro něj pracují. Za prvý, přestaňte si hrát na to, že nepotřebujete trošku show přestaňte si na to hrát. Prostě make Czechia great again. to, že ten člověk je suchar, neznamená, že není ochotný prostě to trošku rozjet. Ten člověk byl tady, prostě vedle mojí sekačky a mých pneumatik na rozhovoru před volbama. Je ochotný jít do trošku risky zajímavých věcí. Pojďte se podívat, jo. Pojďte. Konkrétně pro mladé. A to je důležitá otázka, na to mě hodně záleží. To je důležitá otázka, na to mě hodně záleží. Dobře, Mohl bych tu vyjmenovávat spoustu věcí, které jsme pro mladé lidi konkrétně udělali. Mohl bych tu vyjmenovávat spoustu věcí, které jsme pro mladé lidi konkrétně udělali. Tím naznačuje, že je nebude vyjmenovávat. Třeba jsme se snažili. Třeba jsme se snažili. Nejhorší věta, co může říct. Je, fakt by bylo dobrý, já asi si to píše sám, nebo, nebo mluví z patra. Možná mluví z patra. Fakt by bylo dobrý to s ním vzít několikrát, aby neříkal prostě co jsme udělali? Třeba jsme se snažili. Už tady prostě člověk s mlátí hlavou o ten monitor, radši nemluv. Radši nemluv. aby mohli sladit svůj profesní život s tím přáním, aby měli děti. Zvýšili jsme rodičovský příspěvek o 50 tisíc příspěvek na dítě nedostatek mateřských škol, řešíme možnosti zakládat dětské skupiny. Tady ta část už je jako OK, teď už jako sype, dobrý, ale ten začátek. Za prvý, co to je za kontrast? Co to je za barvitelnost? Kdo to nasvěcoval? Ten člověk má svítit v temnější místnosti prostě, jako ty vlajky OK, mrnul bych tam dřevo. Jako... Ty vole, nebuďte kurva líní, to se fakt nedá. Co pak takhle vypadá politický marketing v roce 2024? Co je ta podkresová, jako free hudba, prostě někde z Apple, z, Imu, z iMovie? My zkrácené úvazky a tak bych mohl pokračovat. No, to byste mohl pokračovat. Je hezký, že to dokážete říct, aniž byste dělal E eh, eh, a tak dále, ale nejste absolutně autentický. A když nejste absolutně autentický, tak je potřeba vás doplnit atmosférou okolo. Ale eh, já s mladými lidmi často mluvím a vím, co si přejí. A myslím, že to nejpodstatnější, abychom jim předali naši zemi v pořádku. Aby to byla země, která není zadlužená, takže si s tím nedokážeme poradit. Super. A nějaký stří. Asi, asi to potřebuje stříhat. Ten Fiala není člověk, který musí být v záběru prostě minutu. Asi potřebuju nějak jako získat pozornost. Já jsem ztratil pozornost v první větě. V první větě, jo? Teď se tady na sílu snažím to dokoukat, takže jsem to nikdy nedokoukal. Je to hrozně těžký. On má tendenci mi říkat rozumnou věc, Jo, tady chce útočit na moje city. Tady chce útočit na moje city. A, jo. Ale e, já s mladými lidmi často mluvím a vím, co si přejí. A myslím, že to nejpodstatnější, abychom jim předali naši zemi v pořádku. Aby to byla země, která není zadlužená, takže si s tím nedokážeme poradit. Tohle je lenost produkčního týmu. Ten text, co tady říká, už je v pořádku. Ale je natočený naprosto nevhodně. Aby to byla země, která je pevnou součástí západu, západních demokracií. Aby to byla země, která je svobodná, ve které se dobře žije, ve které je kvalitní životní prostředí, ve které má každý člověk šanci uskutečňovat svoje přání a svoje sny. To je to, co mladí lidé nejvíc chtějí. Já to chápu. Ale... Opravdu. <coughs> já, já, já co na to mám říct? Za co mám? V případě, že bych byl jako fanoušek. Za co mám mávat červenou kšeltovkou? Prostě make check great again. Kde to je? Jako, kde, kde je, kde je, kde je nějaký, nějaká jako call to action? Kde je, kde je nějaký slogan? Kde, kde je něco? Kde je nějaká emoce? Tohle je, tohle je strašná, strašná, příšerná nuda. Příšerná, úplně příšerná nuda. Intelektuální nuda, která je cílená jenom na lidi, kteří vás stejně budou volit. To, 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 tohle video nemá šanci získat jedinýho voliče. To je v podstatě interní video pro ODS. Jestli vůbec. To mě na to mrzí, na, na tu bezzubost toho marketingu. Protože já vím, že tohle je slušný člověk. To ví úplně každý člověk v této republice. Ví, že je to slušný člověk. Že je to vzdělaný člověk, ví úplně každý člověk v téhle republice. Ale získávají se hlady, eh, hlady se získávají, ten získám za chvilku. Hlasy se získávají emocí. Důvodem dejte něco lidem, kteří chtějí zvolit slušného člověka. Schwarzenberg tenkrát zkoušel toho pankáče, že jo, ty z něj udělali takového pankáče, když se švarc... úplně to nefungovalo, ale jako dostal se do druhého kola i přes... No, fungovalo, vlastně to fungovalo. Jo, prostě dali aspoň mladým důvod si připadat, že je to trošku punk. Jaký punk je volit Petra Fialu? Vůbec, ale vůbec žádný. Mladí lidi budou volit uh, Rakušana, protože je to prostě alfa vedle Fialy to je přesně to, co, se stane. Jo? A tenhle člověk má určitě jako politický potenciál a státnický, ale nemá to marketingově zpracovaný a ta informace není předaná dál tomu potenciálnímu voličstvu. A pro ty lidi, kteří potřebují nějaký cool faktor, je Andrej Babiš tisíckrát víc cool než Petr Fiala. A myslete si, co chcete o politice, že, že takhle nemá fungovat, ale přesně takhle funguje už tisíce let cool faktor je důležitý. Sorry, já jsem, to zase, já jsem to viděl a říkám, ale snaží se, ale prostě ty, ty lidi, který kolem něj jsou, jsou korporátní marketéři, kteří nevědějí, co dělají. Nevědějí, co dělají. Nevím, jak je to možné. Co je ta... Proto je třeba tolik důležité se věnovat vzdělávání. Vzdělání, aby bylo kvalitní, aby bylo takové, že mladým lidem přináší nebo dává jim šanci, aby se uplatnili na pracovním trhu, aby roz... Bartoš byl teď na komikonu jako Dave Lister, vynikající. Ale to je samozřejmě, to odpovídá, to autentický, to je autentický Bartoš. Vít Rakušan zase jezdí a argumentuje s dezolátama. To je autentický Rakušan, viděli jsme to, že mu to sedí. Petr Fiala je velký státník. Velmi úspěšný diplomat. A ta komunikace je ale Něco, co si představuju, že společnost Nestlé natočila pro, od, od regionálního manažera pro vnitřní zaměstnance pro Českou republiku. To je, co sleduju. Kde vysvětluje regionální manažer společnosti Nestlé, že dosáhli KPIček 115 Strašná nuda. A nemyslím si, že na vině je Fiala. Fiala je furt stejný současné složité společnosti. A je ochoten nechat se od marketéru ohnout? Já si myslím, že on si sednul tam přesně, kam mu marketér řekl a myslím si, že ho natočil přesně tak, jak marketéři chtěli. To jsou všechno věci, o které se musíme starat. Stát, aby fungoval efektivně. Aby... Petr Fiala neví, jakým způsobem dělat politický marketing. To není jeho kompetence. By dokázal, aby jsme dokázali využít moderní technologie pro aby to měl občany. Já, já vám řeknu, co přesně potřebujeme. Já vám úplně přesně vám řeknu, co přesně potřebuje ODS, nebo no, vládní koalice. ne, ne ODS. Do píči já potřebuju záběry F-35, na pozadí prostě říkání o tom, jaké je budoucnost na naší země důležitá, železo, ty vole, chci, chci vidět Prostě lidi, kteří prožívají nějaké emoce, události, které se dějí, chci kurva nějakou emoci, chci. Vemte si Regana, podívejte se na Regana, podívejte se na jeho marketing, podívejte se na Tečrovou, podívejte se na Nato Wave, podívejte se už do prdele, jak vypadá svět v roce 2024. Přestaňte točit tyhle ty sračky pro korporátní krysy, které vás budou stejně, stejně volit. Fakt toho mám plný zuby prostě. To je kvalitní člověk, který nemá šanci v politickém boji s takovouhle prací pokračovat. Nemůže. A bude tady Andrej Babiš, který nemá žádnou kompetenci v politickém marketingu, ale lidi, kteří pro něj dělají, ho vždycky posadějí, je prostě nechá se, OK, tak mě posaďte sem, dobře, tak teď budu běhat s pomláskou, dobře, tak teď budu dělat nějaký pohyb na TikToku, dobře, tak teď budu jezdit tady se sikačkou. Je to, je to, je to cílený na konkrétní cílovku, na kterou to funguje, je to konzistentní. A mě ODSka neustále servíruje člověka, který ho budu volit. Asi jo. Asi jo ale já vím, že nemám jak jako získat někoho dalšího, proč bych, proč mám volit Fialu, bratříčku. Já nevím, vole. Já ho znám osobně, je to slušný chlap, inteligentní. Ale marketing nula. Sorry, sorry, že to to téma, já jsem to neměl v plánu, to téma, mě to prostě strašně sere. Strašně mi to sere. Kde je, kurva, západní propaganda? Kde je na wave? Tohle má dělat ODS a marketing ODS naprosto legitimní západní propagandu. Normálně cool, beaty, záběry na armádu, prostě rozmrdaný rusácký BVP. To je ta věc, co od nich očekávám. A do toho ať mluví klidně Fiala. Whatever. Já říkám, já se začnu točit sám, ty vole. Petr Železo poslal dvě stovky. Já jsem říkal, že potřebuji železo, že jo? A když, víte co, nebo se vykašlete na fialu a prostě tam, prostě tam, dejte Černochovou. Já nevím, ona asi nebude nejlepší řečník, ale prostě aspoň má ten ženský hlas a aspoň umí být nasraná. Aspoň umí být nasraná. Tak jí dejte papír, ať se prostě vypíše, jak je nasraná za to, co předvedli rusáci na Ukrajině, ať dá západním trošku emoce, trošku energie do těch žil. Já nevím, kdo tam je u vás nejlepší rétor nebo největší clown. Jestli jste banda jenom úředníků nudných už v ODS, tak samozřejmě nemáte šanci. Prostě. Budete přejeti stanem. Takže tak. No. To je fakt bez střihu celý. věci, které jsou pro mladé lidi důležité. A taky si nemyslím, že bychom je museli vodit za ručičku, že, že bychom je murči, museli určovat každý. Fak je to bez střihu, to je hrůza. Hrůza, hrůza, hrůza. Pardon, že jsem byl na začátku tak smířlivý. Mně nedošlo, že tam není střih. Krok, který mají udělat. Naopak, když jim předáme zemi, která bude dobrá, ve které, se bude, ve, které budou mít šanci dobře žít, tak oni si s tím už poradí a možná budeme. He was a consul of Rome. Shame. Já vám řeknu, jak to má být. Já tady tyhle ty keci, jo, prostě. Máme jim předat zemi, která je dobrá která je rozpočtově odpovědná. A v pozadí mají běhat prostě klasický záběry prostě na věci, co máme rádi do prdele. Musíme se věnovat výzkumu, musíme se věnovat vývoji. Andrej Babiš to řekne líp, bez střihů, poloslovenštinou. Ha, plný zuby mám toho marketingu spolu, plný zuby. Ah, tady ho mám, tady ho mám, tady ho mám, poslouchejte, Andrej Babiš. Který dává na zbrojení, dávalo do výzkumu, například na tu rakovinu, pomohlo tím chudým lidem, Africe. No, tak vznikla organizace Spojených národů po druhé světové válce. Všichni říkali, už nechceme válku, nechceme válku, budeme pomáhat. No, bohužel to neděje a bohužel lidstvo, to no, tak teďka vypadá, se ubírá špatným směrem a doufáme, že už se konečně najdou i nějaký politici, který ukončí ty války a sadnou si za stůl a, a... Tváří v tvář tady té nabídce. Marketáci spolu, ODS, já nevím kdo všechno, můžete prosím věnovat pozornost chvíli aktuálnímu politickému prostředí, které je primárně ovládáno slabostí, kňouráním a submisí nepříteli? Chápete, jaká to je komunikační příležitost prostě propagovat sílu? Mír skrze sílu? Chápete to? Peace through strength? Najděte si tady ty tři slova, mír skrze sílu, peace strength, na YouTube, puste si první video Ronalda Reagana na pozadí americké armády. Mír skrze sílu, to je vaše komunikační linie, kterou máte jet, protože je přesně kontrastní tý podělaný submisivní kňourací slabosti, kterou tady jede Okamura, Babiš, prostě celá dezopartička, odstačilo po svobodný, všichni jedou to samý kňourání. A Petr Fiala si řekne, že si sedne před kameru a minutu 30 nebo dvě minuty bude, bude, mluvit, jako kdyby prostě četl noviny. Už toho mám plný zuby. Já chci vidět západní propagandu, nebo si ji vyrobím sám, ty vole. Piči. Tenhle chlap tomu vůbec nerozumí, píše Radek David. Tak tomu rozumí ten marketér, co natočil Fialu v obličeji. Nikdo to není schopný doposlouchat. Nikdo. Všichni voliči té koalice se shodujou, že nesnáší, co dělají uvnitř v domácí politice. Nesnášíme to všichni stejně. Ale je to vlastně stejně jako za Babiše. Jenom je to trošku jako hozený jinak. Finančák se nechová tak agresivně, jako se choval, ale zase Vinfoltex a podobně. Jako má to svoje pro a proti. Ale tam je to naroveň. Zahraniční politika je ten, ten zářný rozdíl. Kde mám na to zpracovaný obsah, který jako volič můžu, můžu sosat? Doposlouchej Fialu Challenge. Přesně tak. Kde je pro mě obsah? Kde máme, máme. Tadle vláda je jako naprosto výsostný spojenec nejmocnější armády na světě. Technologicky nejpokročilejší země na světě, prostě spojených států amerických. Kde mám informace pro český občany? Jako, co si užívají díky tomu? Kde je představa, představování jako těch plodů toho? <těk> Já, já, sorry. Kde je propagandistický video o tom, jaký budeme mít leopardy? To jsou fakt hustý tanky. Tady se, kup, tady se prostě vyměňují 72 za, za leopardy. To je úplná paráda. Kde, kde je prostě bitový video s natovým v pozadí, který ukazuje, jak, jak, jaký, tanky budeme mít? Kde mám, jako stíječ, kde, kde, mám vrtulníky? Vrtulníky ještě podepsal Babiš, uznávám. Ale i ty se dají využít, sakra. Teď jste u vlády vy, ne? Kdo tady teď bude chránit náš vzdušný prostor? Prostě jak nám to ukažte do pořádně. Kdo nám lítá, jak tady lítají prostě americký prostě letadla s tím, s tím radarem a hlídají celý ten prostor nad námi, kolem nás. Nemáme čeho bát. použijte trošku to na to, když je válka. No nic, to no nic, pardon, marketingová chvíle. Tak, pojďme se podívat ke svobodným. Pevnost Evropa se buduje. Víte, co je to pravice? Já se bojím té hudby, no. A ah, no, když tak mi to sestřelej. Tady je ten třetí závěr má trošičku už vibe Karla Janečka teda. Pravice to je svoboda a odpovědnost. A odpovědnost jednotlivce. Musí začít každý sám u sebe. Pan Hranatý proti panu Svalnatému, proti bolševický svini a ještě proti panu Rajchlovi. Je to, je to, je to, je to těžká bitva. Těžká bitva. Super. V Nobel... No, to se ani nebudu, to je pitomost. Netíka jsme viděli. Tím jsem chtěl začít. Já jsem tím chtěl začít. Kravičky jdou poprvé v jaře Na jaře hm? Tak. Kravičky jdou poprvé. Hele. co? Takhle jsem vypadal na hřišti. Přesně takhle. To je krása, no. Tak, hotovo. Bitcoin neudělal nový maxima za mýho streamu. Mrzí mě to. Uf. Uf. Jsme to prošli docela rychle. Zítra si dáme tiskovku rychlá. Koukneme, jaký, jaký kandidát nám tentokrát nabídne nová, další, nadějná strana. Ah. Máme něco křičet? Bůh. <laughs> ah, tak. Pan Hranatý proti panu Sval na tému. Ano, ano. Ano. Eh, super, super den. Přátelé, já vám děkuji za podporu. Já musím poděkovat, za nějaký donaty tady jsou, jo? A Adam Kubín kupoval zase lidem členství, tak vítejte v batalionu. A pak tady mám Honza Beneš Stovka, dal bych minutu ticha za Baštu, přece jen mohl odvolat vládu, ale neudělal to, k Baštovi se vědřovat nebudu, uh, upřímnou soustrast. Uh, Vojta Souček poslal 129 korun, nenechám tě padnout, Ondro, mé jméno si pamatovat nemusíš. Dobře. Dobře. <laughs> Šídlo poslal 49 korun, byl jsem donucen zde můj vůdče, tak tu jsem, tak se mi to líbí. Sekta, nic neuctíváme, ale jsme sekta. Um, 20 hlasů pro Slovensko, 100, 100, korun od Pavla Ružičky, Šídlo poslal 129, ty medvědí kůže, to už jsme četli. Martin Hed poslal 50, my jsme udělali hru Mafia, Slováci si rozhodli žít. Jo, Ondra, Babek a... Dobrý, dobrý, všechno to mám. Já vám děkuji za pozornost, uvidíme se zítra. Jdeme na zahradu, jdeme dopustit bazének. Koupil jsem ten nejlevnější bazén, co existuje, protože nepojedeme na dovolenou, protože a nás čeká druhý potomek. A nehoříte jako úplně nejlevnější, jako ten best way, nadzemní, prostě, aby, a já nechci teď zapuštěný, protože prostě mám paranoju z toho, že tam spadne dítě. A, a tak jsem koupil ten levný prostě cachtání pro, pro tříletého kluka. Na netu jsem ho za dvojku. <laughs> a byl v hobby marketu a prostě zabůra. <laughs> uznávám, měli v tom balení žebřík za, za pěti kilo navíc. Ty vole. našel jsem to na nějakým úplně náhodným e shopu prostě za dvojku a, a, v hobby marketu za pět čistých tisíc. Doufám, 4700, něco takového. Ty vole, šílený. Šílený. Průměr 3,66 metrů, 60 cm vody, jenom na cachtání. Koupil jsem si k tomu pískovou, pískovo filtraci, jsem nadšený. Do 5 000, luxusní prostě koupačka pro to, za dvě sezóny to, to půjde pryč, někam do plastu, na zdar bazar. Jo, úplně, úplně špica. Do 5 tisíc nádera. Úplně spokojený. Jo. Samozřejmě pořád taková ta otázka, jestli si nemáme prostě kopnout pěkný prostě bazén, ale prostě, když, aby to člověk udělal pořádně, já jsem, takový, já jsem vyrůstal se s zakopaným bazénem doma normálně, prostě vlastně našeho mají. A to je takový sraní, když to není udělaný pořádně. To jako dneska a všechny ty firmy, co to, co to instalují, všechny to vomrdají. Prostě za dva roky to můžete uh, jako znova jako nechávat vylepovat. Strašný to je, to strašný vomrt, ty, pardon za, za prostý... Je to strašná otrava, ty bazény a ty zakopaný. Musí se dělat fakt dobře, pořádně, ideálně s teplným čerpadlem, jako opravdu promyšleně. A na to jsem jako, já jsem doteďka líný vymyšlet si příjezdovou bránu. <laughs> tak. Stromečky u skleníku byly jabloně nebo švestičky? Teď nevím, jaký stromečky máš na mysli. Tak, Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se zítra. Bratříček.